Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska vás klasicky zdraví Úderná dvojice Velká Práža. Ahoj. Čauko. A pobavíme se o Zlatým míči, respektive ukážeme vám naší nominaci 25 hráčů, jak by podle nás měl vypadat 25 nejlepších hráčů za rok 2021. Víme, že není konec, což je jakoby trochu retardovaný, protože prostě ukončovat rok nebo takhle, hodnotit nejlepšího hráče za rok 2021 by se za mě mělo až v lednu. To by za mě dávalo smysl, aby byl ukončený celý vlastně rok. Ale je to tak, jak to je. Vyhodnocení bylo vlastně včera, nebo vy to vidíte zítra, takže předevčírem. A hodnotíme teda k dnešnímu dni nejlepšího hráče za rok 2021. To je 30.11. Tak 30.11. no. Takže tak, Vilko, ty jsi chtěl něco říct. Luky, já se tě zpýtám a potom, aby to také bylo, že čo hovoríš ty na tu 30. Zlaté lopty 2021? Odpad. Nechci toto, kámo, to, že nevyhrál Leva, absolutně ztrácí jakýkoliv význam té soutěže, takže kámo, ten Leva prostě nevyhrál, což je za mě extrémní skandál. 18. je ty vole zdravotník. Tam rovnou mohli vzít někoho z nemocnice a dát mu ocenění a mohli ho dát do Zlatýho míče. Mm-hmm. A pak tam máme další hráče, kteří jsou v nominaci. Viz Chiellini, myslím si, nebo Donnarumma, náhradník v PSG. A nebo Chiellini, který 3/4 roku nehrál fotbal, pak odehrál 4 zápasy na mistrovství Evropy, který byly skvělý a určitě si zaslouží ocenění za mistrovství Evropy, ale za nic dalšího ne. Takže za mě to je jako úplnej srdíčkářská soutěž s Pedrim v útoku. Můžeš klidně si k tomu řekni, co chceš. Pro mě jakože to, že nevyhrá Leva a jsou tam hráči jako Kier a tak dále, tak je jako úplný úlet. Samozřejmě ta nominácia je jedna věc, o tom žádná, to ani nemusíme nějako speciálně rozprávať o těch hráčoch, kteří tam jsou v té nominácii. Ano, to už jsme už aj nějako rozoberali. A čo týka nějakých umiestnení, tak já budem možno taky trošku tiež kritickejší. Ako vrajím, veľa hráčov tam nemá ani prakticky čo robiť, tým sa nevyjadrujem, ale Bruno 21. miesto, 18. Simon Kier, urobte si názor sami, alebo že napríklad Riyad Mahrez a napríklad taký Raheem Sterling sú pred Brunom, napríklad všeobecne sa mi strašne páči štvorica 16. Neymar, 15. Sterling, 14. Bonucci a 13. Chiellini, to je za mňa akože úplne že sveta štvorica, normálne Gašpar, Melichal, Baltazar a ešte niekto. Takže toto je fakt akože úplný otras, že táto štvorica sa pohybuje na takýchto priečkach. Erling Haaland 11. za mňa totálny úlet. Gianluigi Donnarumma 10. Totálny tiež úlet za mňa. Tu nie je ani zďaleka najlepší brankár za tento rok. Nie je to ešte ani v prvej trojke by som osobne nemal. No a čo sa týka Kante 5. miesto, tiež akože hodne diskutabilné. No a vieme, Lionel Messi 1., Leva 2., za mňa osobne to je také, že v pôvode ja som to prijal Levovi, ako za mňa to mal vyhrať Leva, ale zase nie je to podľa mňa až taký brutálny škandál, keď vezme do úvahy, podotýkam to, že srdíčkáš, že losovanie končilo 24. októbra a to je pre mňa dosť dôležitá vec, pretože keby sme išli čím ďalej k dnešnému dňu, tak Messi sa proste v tom rebríčku prepadáva a stráca hlasy, ale to, že sa to vyhodnocovalo k 24. októbru, že bol deadline odovzdania týchto hodnotení, čiže tam reálne možno niektorí hlasovali už nejakého 18. 15. októbra, je totálny bullshit. Čiže vlastne tam z tejto sezóny sa možno Messi mu rátajú 5 alebo 6 zápasov a to je strašne málo. Tak, by sa rátaj tie zápasy, ktorých nie je 0+0, ne? Práve, že on tam mal nejaké 3 góliky v Lige majstrov. Jo? Tak proti City dal a ešte proti niekomu. To jo, ale tam ty už dával potom, ne? To už nie, to bolo práve v oktobri ešte, že to ešte stihol. Takže vravím, nedáva zmysel táto anketa, naša sa aspoň urobí do 30.11., takže už to bude trošku relevantnejšie. Mohli sme to robiť trcké v januári, ale tak teraz tu beží tá zlatá lopta, tak dajme to asi teraz, to je asi lepšie. Klasicky asi by som ťa chcel vyzvať, či do stávky. To získá viacej. Ty si srdíčkář jak minule, ty vole. Já jsem měl úplně suverénní lepší tým a ty jsi z toho okecal. Takže jdeme, ale nejdu do... Někdy to soutěže?
Nejdu, kámo, ty jsi srdíčkář. Už jenom to, že na začátku si řekl, ty vole Messiho, kde 90% lidí fandí Messimu, tak už jenom za to ti dají lidi hlas. Nemyslím si, lebo já jsem si robil anketu na svojej stránke, na svojom YouTube. Aha. A 70% lidí by dávalo kámo prvého Lewandowského. No to jo, ale jako základna Messiho je v Čechách furt obrovská. A to jsou srdíčkáři všechno. Takže se bojíš prostě. Nebojím, ale já bych, tam se pojedeš ty tvoje srdíčka. Já ne, já jsem to fakt robil tak, jako to cítím. No, nechci. Můžeme jet, můžou klidně lidi hlasovat. To tam dej, to hlasování tam dáme, to jo. Ale bez bodu. Kámo, tak ty jsi hrozný sráč. Kámo, nejdu do toho, protože ty už jenom tím myslím, co já jsem řekl na začátku, a já jsem zhejtil všechny lidi, všechny ty hráči, co mají lidi rádi. S Pedro jsou všichni vystříkaný, takže je 100% jasný, že žádný fanoušek Barcelony už mi to nedá, protože Pedro je brutální talent, který je nejlepší na světě, samozřejmě, že jo. A naprosto jednoznačně si zaslouží zlatý míč, jo, pro mladý hráče, samozřejmě. Ale měl by být jako minimálně v top 5 určitě. Tak teď do toho můžeme jít. A Chiellini samozřejmě, jako všechno, co řekl Chiellini, nesmysl, od začátku sezóny výborný. Rychlostní hráč, lítá do těch soubojů, zkušenost prostě s Bonucci neprostupná dvojka, myslím si, že jim to získá titul, neuvěřitelná spolupráce jich dvou. A Donnarumma na vás už si podle mě nezachytá do konce sezóny. Dobré, takže dáme tam aspoň to hodnotenie, uvidíme, jak to zvíťazí. Možno budeš mať smolu, protože možno vyhráš. Ne, teď už som si nahrál docela body, teď už by to mohlo být dobrý, teď už som pochválil všechny oblíbence lidí. Mm-hmm. No dobré, no, tak som zvedavý, aký máš tým, pôjdeme teraz. Môžete kľudne hlasovať, ja to tam dám aspoň zo srandy, aj keď sa Luky bojí ísť do boja. Osobne si myslím, že mám fakt veľmi, veľmi dobrú top 25. Akože fakt som si na tom dal záležať. A vyzerá to veľmi dobre, takže teraz pôjdeme nejako od 25. miesta. A ja tak začnem na úvod, pretože ja som si tak dával do shortlistu samozrejme nejaké mená, ktoré som potom zoradzoval, a priznám sa, že top 30 by bola asi jednoduchšia a ostali mi tu také mená, teraz vymenujem, ale povedz, či tam nejaké z nich máš v tej tvojej 25-ke. Mne ostal mimo top 25 napríklad Goretzka, Lautaro, Gerard Moreno, Vlahovič, Marquinhos, Kiesa a Hakimi. Kiesu jsem zapomněl, co jsem chtěl dát. No. Marquinhose a Gorecku tam mám a myslím, že ještě jednoho z těch, co jsem... Lautaro, měl. Gerard Moreno, Vlahovič. Jo, Gerard Moreno tam mám, no ještě. OK. Takže mě tam tyto hráči akože fakt neošli, takže vidíme, už máme aspoň pár mien. No a poďme 25-ka, ideš, here we go. Poď první. Idem ja. Tak no, ja na 25-ke hráča, ktorý mal brutálne čísla, hraje asi z najmenší tým v celého toho môjho shortlistu. A síce nič nevyhral, ale na klubovej úrovni má je v počte asistencií na druhom mieste. A to je Filip Kostič, ľavý wingback z Frankfurtu, 7+23, absolútny král, čo sa týka toho, jeden z najlepších backov, respektíve wingbackov minulého roka. Takže Frankfurt malý tým, nemecká liga, niekto možno to hejtí, ale takéto čísla, čo má Kostič vo Frankfurte, 7+23, ľavím, na klubovej úrovni má iba jeden hráč viacej asistencií ako Kostič. Celkovo má 30 kanadských bodov, takže za mňa Kostič 25. miesto, také možno takú nečakané meno, možno aj na úkor hráču ako Gorecka, Lautaro, Gerard Moreno, Vlahovič, Marquinhos a podobne, ale myslím si, že si to tu miesto celkom zaslúži. 23 asistencií je proste totálny hukot. Jako ja ho mám mnohem vejš teda. Já jsem si myslel, že ale mať poranec, ale víš, ty vole. Já jsem si to myslel. Ale on, jakože za mě ty čísla jsou absolutně šílený, ale ok, jakože on si tam 100% zaslouží být, jako jeho vynechat by byl podle mě úplný skandál. Souhlasím, protože ty čísla individuálně, to je prostě brutál, jako 23 asistencí, toho tam musíš mít, no. Já mám na 25 teda záložníka, vítěz Ligy mistrů a jeden z klíčových hráčů Chelsea. A já osobně jsem hrozně vybíral, koho tam z Chelsea dám, protože vyhrál Ligu mistrů, že jo, takže určitě by tam nějaký hráče měli mít. A záměrně jsem vybíral někoho, nakonec 25. teda Mount. A číselně si to úplně nezaslouží, když k sobě budem upřímný, prostě stejný čísla má například Lingard. Jo.
Jo, takže on si to číselně Mount úplně nezaslouží a hraje na hodně vysoký pozici. Není to prostě záložník, takže nebo takhle, není to klasický střední záložník, který by se mohl srovnávat třeba s Kevinem a s podobnýma. Goreckom ale například? Například to vůbec, ale hraje fakt vysoko. To znamená, on hraje v, on je vlastně druhej lomeno třetí nejvýš postavený hráč v poli. To znamená, že ty jeho čísla by měly být mnohonásobně vyšší než 11 gólů a 6 asistencí. Mm-hmm. Ale ta Liga mistrů tam určitě zahrála svou úlohu a on fakt patřil herně k těm klíčovým hráčům Chelsea, který skoro nikdy nechyběli. A říkal jsem si, hele, dovedu si představit Chelsea bez Mounta, relativně složitě, takže ho beru jako klíčovýho hráče jednak v týzdě za Ligou mistrů a zároveň i v letošní sezóně. Takže za mě 25. místo Mount. Hmm. Klidně, když tam nějakýho hráče, který ho řeknu, budeš mít ty, tak klidně řekni, jestli ho máš výš nebo, ne, nebo vůbec. Můžeme jít na další místo, protože já mám to na 24. místě. Okay. Takže tak to prevezmem. Doplnil by som fakt, že hlavně teda v tej prvej polke sezóny bol Mount veľmi dobrý. Teraz osobne sa mi až tak nepáči v tej druhej polke sezóny, čiže aj preto je na takomto mieste. Ale musíme akceptovať a brať do úvahu tú Ligu majstrov, čo je proste najväčšia trofej, akú môže získať mimo majstrovstiev sveta. Ak nedátame možno euro niekto, ale tak zase vieme, že to už je také veľmi špecifické, pretože euro nemôžu vyhrať všetci futbalisti. Takže za mňa tá Liga majstrov urobila veľmi veľkú vec. Táto sezóna hodnotím negatívne, ale myslím si, že v prvej 25-ke si Mount zaslúži byť 11 plus 6 na klubovej úrovni, druhé miesto na Eure, takže prečo nie Mount? 24. miesto, čiže boli sme relatívne blízko, by som povedal. Akože 25-ka je asi zaslúžená skrz tú Ligu majstrov a hlavne ten impact, ktorý mal do toho júna, júla, podľa toho, ako to hodnotíme. Jo, souhlasím taky. Jinak já jenom, co vlastně ještě chci říct, tak já mám ty čísla bez repre, kompletně u všech hráčů. Já těž mám bez repre, lebo ten filter, okay. Ten filter to tam nedává na transfermarkte, on tam dává iba klubovou úroveň, takže 11 plus 6 na klubové úrovni. Ok, 24 Gerard Moreno, to je hráč, který tam ty vlastně nemáš. Za mě vítěz Evropské ligy a ty čísla, který má, tak jsou fakt brutální. 25 gólů, 12 asistencí, 37 zápasů, má prostě bod, jeden kanadský bod na zápas, což je v týmu jako je Villarreal, jako absolutně, ale absolutně šílený číslo. Navíc, když se podíváme, že letos se jim v lize prakticky skoro vůbec nedaří, jsou někde okolo 10. místa, tak úctyhodný výkon, úctyhodný statistiky a zahrál si i na Euro, tam sice neudělal žádný velkou díru do světa, ale určitě si za mě zaslouží být v té 25. Sice takhle jako na konci, ale už a není to jenom letos, že on hraje dobře. Za mě i dlouho nebo delší dobu ukazuje, že dává góly, umí dávat góly a letos si tady určitě zaslouží být. Ani nevím, jestli jsem ho tam měl minulý rok, upřímně si to nepamatuju. To ani já. Ale letos určitě tam patří, no. Chceš se 23, ale budím já opět? Pojď, ať se také střídáme. Tak já mám na 23. městě můjho obľúbenca z Manchesteru City a to je KDB. Okay. Ktorého mám na 23. městě, víme, vítěz Premier League, vítěz Carabao Cupu. Statistiky nemám vypísané, ale 23. město je za mňa akože adekvátne vzhľadom na to, že KDB úplne teda akože v tomto roku že až tak teda nežiaril, ale myslím si, že opäť tá nominácia v 25-ke si to stále KDB zaslúži. Vieme, že tie čísla nemôžu byť až tak vysoké ani pri ňom podľa mňa aspoň teda. Aj keď sem tam ho vidíme behať až na špici, sem tam ho vidíme v nejakých až príliš ofenzívnych priestoroch, ale aj tak. Takže víťaz Premier League, víťaz Carabao Cupu, finále Ligy majstrov. Individuálne sme podľa mňa videli už aj lepšie roky KDBho, ale 23. miesto teda u mňa. Ja ako KDBho mám fakt akože veľmi rád, ale nemyslím si, že skrz tú úroveň, ktorá, respektíve skrz tie staty a tých hráčov, ktorí sú pred ním, že by si zaslúžil by teda vyššie. Máš ho ty vyššie podstatne? Ja si myslím, že áno. Vôbec Kevina. Vôbec. Ja tam nemám Kevina vôbec, no. Hele,
já nevím, jako on je výborný fotbalista, a kdybychom dělali nejlepší tým na světě, tak on 100% je. Jako souhlasím, aj v mojom. Nevynichám ho za žádnou cenu, je to za mě top záložník. Ale nemyslím si, že byl jako klíčový. Víš, když jsem se podíval na tu... Nebo tak, když se dívám poslední dobou, nebo primárně jako v letošní sezóně, ale i v závěru ty minulý, tak mně nepřišlo, že by to na Kevinovi stálo, jak to bylo v minulých letech. Víš, že to nebylo tak, že hej, všechno se točí okolo Kevina. Mám tam třeba Fodena, který byl za mě letos mnohem lepší. Já mám těž Fodena. No, takže jako za mě Kevin nebyl ten, na kterým to stálo, a mám tam 4 hráče City v celém žebříčku, pokud se nepletu. 4 určitě tam mám. Bez KDBho, ano? Jo, a KDB tam není, takže mám tam 4 jiný hráče City, no. A já mám 5 hráčov aj teda s KDB. Čiže ty zvyšných 4 máme asi spoločných, myslím si. No, uvidíme, ale možná jo. U jednoho si nejsem jistý, ty ostatní máme určitě. Tak máš Sterlinga, ne, v top 10. No, jasně. Sterling je jasný, tam nesmí chybět. Tak po 23. Asi překvapivý jméno, který já si myslím, že ty tam mít nebudeš, ale je to další vítěz Ligy mistrů a hráč, o kterém spousta lidí pochybovala, už si mysleli, že bude končit, ale za mě pan Thiago Silva. A co k němu asi říct? Klíčový stoper, Chelsea má za mě nejlepší obranu na světě a on je jednou ze 3 nejdůležitějších složek za mě té obrany. Takže vím, že nějaký zápasy vynechal kvůli zranění, ale Thiago Silva, skála, kvalita, stabilita za mě taky nesmí chybět a zaslouží si tu možná víc uznání, protože nemyslím si, že ho dostává úplně tolik, kolik by si zasloužil, a navíc v jeho věku, co všechno dokazuje, absolutně brutální, takže Thiago Silva za mě 23. místo. Ty vole, tak to si ma akože prekvapil, ja Silvu nemám ani v shortliste. Okay. Ale s tým akože, čo si povedal, sa dá súhlasiť, no, že proste má veľký vplyv na tej úspešnej sezóne Chelsea, respektíve na tom úspešnom roku, pretože ten rok pokračuje, ale tie zranenia tak sú už tam citeľné, ale tak nejaký vek tam určite je. Ja za vek veľmi do zlaté lopty nechcem miešať. Takže teraz ideme na 22. miesto a za mňa tam je obrovský talent City a to je Phil Foden. 16 plus 10, za mňa 22. miesto, víťaz Premier League opäť, víťaz Carabao Cupu a Fodena máme všetci radi, takže, ale nielen kvôli tomu, že ho máme radi, samozrejme je tam, ale 16... máme ho všetci radi. Ale 16 plus 10 je proste, ako to nechcel som tak povedať, že máme všetci radi, ale máme ho všetci radi, samozrejme, ale nechcel som to brať tak akože subjektívne, že je tam kvôli tomu, že ho máme radi, ale Foden má podľa mňa brutálnu sezónu a myslím si, že aj ty ho máš v tom rebríčku, hej. Vlastne bol aj v tom rebríčku zlaté lopty, takže to som tak akože povedal, že no, chápeš ma. Máme ho proste Fodena radi dlhodobo, je to obrovský talent. 16 gólikov, 10 asistencií, vravím, ja ho mám ešte pred KDB-im, takže výborný rok, ako Fodena milujem, ako mne, ja ho strašne závidím City. No a myslím si, že debata o tom, že by tu Foden nemal byť, tak ani nemôže byť. 125, akože jednoznačne za mňa to nie je o čom. Ty ho máš asi, predpokladám, že vyššie, že asi my sa netrafili. O malinký kousek, o prakticky skoro stejný místo, ale jdu teďka 22, ale mám ho skoro stejne. 22, Duván Zapata. Kus, ty máš mena. Ty vole. Ty ho nemáš Zapatu tam? Nie, vôbec. OK. Zapata za mě taky výborný. 24 gólů, 15 asistencí. Zase v Atalantě, která není to světový tým, není to tým, ve kterém by to bylo jednoduchý. Ale znova dostal Atalantu do Ligy mistrů. Pravidelně gólovej a navíc přidává i ranec asistencí. Prostě 15 asistencí je fakt raketa, jako. To je fakt hrozně moc. Jako málo hráčů má tolik asistencí jako on a to je útočník. Takže za mě Duván Zapata, 22. místo a here we go. OK, to som akože vytiahol si veľmi, veľmi zaujímavé meno. 21, ostávame v Angličku, je to hráč, ktorý mal tiež výborný, povedal by som do eura, výborný rok a to je Harry Kane.
ktorý bol za mňa najlepším hráčom, respektíve druhým najlepším hráčom Premier League, ale tento rok je katastrofálny, takže tomu podľa mňa dáva brutálny downgrade, podobne ako napríklad tomu Masonovi Mountovi. Že keby Harry Kane pokračoval v tej forme od augusta, tak verím tomu, že je v prvej desiatke, ale za mňa to išlo brutálne nadol, ale aj napriek tomu som ho tu podľa mňa musel zaradiť, pretože 19+6 v anglickej lige vraj najlepší hráč, pre niekoho najviac asistencií, najviac gólov, aj keď on mal hlavne dobrý ten začiatok roka 2020, respektíve sezóny 2020, čiže aj preto možno mal také dobré čísla v tej Premier League vlastne na konci tejto sezóny, tej minulej, áno, chápeme 2020-2021. Takže za mňa Harry Kane, malé dobre celkom euro, dal tam pár gólikov, takže za mňa 21. miesto Harry Kane. Jeho máš asi vyššie, okay. Alebo ho tam nemáš vôbec? Vôbec Kane, akože... Ja tam mám. Akože za mňa to vôbec nezaslouží. Ja súhlasím, že bol nejlepší hráč Premier League, ako to určite, a to, že nedostal tú cenu, je za mňa další skandál. Jo, to je podle mě úplný výsměch, že Kane nedostal tu cenu za nejlepšího hráče Premier League v minulý sezóně. Mm-hmm. Ale on měl fakt to nejlepší období od augusta někdy do ledna, do února. Mm-hmm. Ale velká část toho byl právě august, co tam máš, september. Oktober, november, december. No, tak v těchto měsících on byl absolutní zvíře, ale to je prostě minulý rok, který se do toho nepočítá. A za město za letošek fakt nezaslouží. Zároveň letos nedal v lize ještě ani gól. Proto mám 21. mieste, no. Ja viem, ale za mňa si tam nezaslúží bej, takže ja ho tam vôbec nemám, ani som nad ním vôbec neuvažoval. Okay. Ja mám 21. mám Fodena, proto som říkal, že ho máme skoro na stejném místě, ty ho měl 22. Mm-hmm. A o Filovi už si říkal asi všechno. Je to výborný fotbalista, obrovský talent, miluju ho, úžasný fotbalista. Máme ho radí. Nejenom produktivní, jakože prostě, ale on jakým způsobem pracuje bez míče, jakým způsobem napadá. Úžasný hráč, miluju ho. Jako jeden z mých nejoblíbenějších hráčů obecně. Asi jako 100% s Kevinem, no. Nevím, jestli jakože on a Kevin jsou nejoblíbenější hráči, který kdy hráli za City, za mě. Moji. A asi i Foden víš, ty jo. Protože sice prostě hraje za City, ale on je úplný král. Já prostě od jeho 18 jsem z něho hotový, nebo od 19, kdy jsem ho viděl poprvé. Jo, já souhlasím, že za mě je těž Phil Foden jeden z nejoblíbenějších hráčů City. Pridal by som tam ještě možno Kancela, ktorého tiež akože žeriem brutálne a to je asi možno KDB tiež, samozrejme. Tých hráčov City, ktorý mám rád, respektíve ktorých obdivujem a ktorých ich závidím, je akože strašne, strašne veľa a Phil Foden tam patrí určite, však ho ospevujeme už chudáka 3 alebo 4 roky. Takže Phil Foden to je naša taká srdcovka od našich lučných susedov. 20. miesto, priznám sa, sadím sa s tebou o čokoľvek, že toto meno tu absolútne nebudeš mať, podľa mňa si na ňom ani neuvažoval, ale za mňa tu proste musí byť fakt, akože... No? Je to gólman? No, mám tam jedného gólmana. To mi je jasné, že máš iba jedného. Ja mám dvoch gólmanov v celej 25-ke a možno s tým niektorí nebudú súhlasiť, ale myslím si, že veľká časť fanúšikov mi dá zapravdu, hlavne teda fanúšikov Realu Madrid, 20. miesto Thibaut Courtois. Famózny. To tam vôbec nemám. No. Famózny. Dokazuje to minulý rok, dokazuje to tento rok. Výborný golman za mňa. To, že a sa mi zdá, že nebol ani nominovaný na tú trofej, ktorú vyhral Gigi Donnarumma, dvojka PSG. Je totálny škandál a za mňa celkovo to, že chýba v tom shortliste je ako obrovský hukot. Ja viem, Real nevyhral trofej, nevyhral Ligu majstrov, skončili v semifinále, ale Courtois za mňa chytá brutálne dobre a podľa mňa je to aktuálne druhý najlepší gólman, alebo možno tretí, ak sa pozrieme na jeho aktuálnu formu práve teraz v dnešnej budňu. Fakt Courtois, len stačí podľa mňa definícia toho, že čo chytal teraz vlastne v zápase proti Sevi a čo tam pochytal, tak to chytá celý rok. A už to nie je dávno ten Courtois, ktorý mal nahradiť Ronalda a vôbec mu to nešlo, ale už je to ten Courtois, ktorý mal nahradiť Ikera Casillasa a tomu podľa mňa, alebo možno Keylora Navasa, to je ešte lepší príklad a ide mu to famózne. Takže ja som tu chcel zamiešať aj brankárov, ktorí sú často ako tak, že neviem, najslovenský ekvivalent opomíjený. Hej, takže za mňa 20. miesto Thibaut Courtois, fakt famózny gólman, okay. A v tomto roku je fakt brutálny
Jan Oblak, no nechytá sa na neho ani zďaleka. OK. Za mě 20. místo Gorecka. Výborný záložník zase. Hele, fotbalista, který, když ho vidíš na hřišti, tak to je fakt týpek, proti kterýmu nechceš hrát. Souhlasím. On tě úplně roztrhá, ten borec. On není nějak úplně produktivní. 6 gólů, 7 asistencí, žádný zázrak. Jakože není to špatný. Jako na osmičku to není špatné. Na osmičku to není špatné. Není to špatný. Jako není to určitě špatný. Není to žádný, že by si řekl, ježiš, co dělá. Jakože špatný to není, ale není to ani nic, z čeho by se posadil na zadek. Mm-hmm. Každopádně to je fakt týpek, proti kterýmu nechceš hrát. On to oběhá za 4. Do souboje jde takovým způsobem, že ti prostě urve nohy s hlavou, ještě to udělá čistě. Za mě jako jeden z těch hráčů, který ho extrémně závidím Bayernu, a v momentě, když se řešilo, jestli podepíše a prodlouží smlouvu, ježíš, já jsem si nikoho v životě nepřál tak moc. Souhlasím, já to úplně to jisté. Jsem řekl, ježíš, dejte mu, co chce, přeplaťte ho, dejte mu úplně nějaký brutální plat, jenom ať už je u nás a trhá tam ty soupeře. No. Takže Gorecka úplný král. Chtěl jsem ho dát i výš, ale skrz ty čísla jsem ho nechtěl cpát úplně tak extrémně vysoko, takže za mě jako 20. No. U mě to byl právě ten problém, že mám tu aj iné ďalšie mená a fakt ja Gorecku zbožňujem, ako nechápal som, že ako mohli byť v nominácii nejaké mená na úkor práve Gorecku, to som nepochopil, ale ja som si tak rozhodoval, dá tam Kostiča, dá tam Gorecku, práve že ten Gorecka, bude taký, poviem to rovno asi, že keby to robím tak, že do top 30, tak Gorecka je 26. u mňa. Že to je to posledné meno, ktoré som asi vyhodil. Hej, a potom by šiel ten Lautaro a tak ďalej. Ale u mňa by bol Gorecka asi fakt taký, že 26. teda. Uh-huh. A dosť mi to tak akože trhalo srdce, pretože ja tiež Gorecku akože zbožňujem. A to je ten jeho herný štýl, aj to všetko, jak tam chodí do tej 16-ky. Proste zviera, tank. Ja proste Gorecka, uh-huh, ja ho fakt obdivujem. Ale no nevošiel mi tu. Tak čo mám robiť, no? Nic. Nic asi, no. No a ja pokračujem v Bayerne. Toto mi popravde dosť trhalo srdce, ale ja som fakt nevedel nájsť pre Jozua Kimmicha vyššie miesto. Ne. 19. Jozua Kimmich. Ježiši Kriste. Kolik? 19? To ses úplne posral. Neposral som sa. Ježiš, tak ty si úplne blázen. Kurva, tak ty mi úplne nevedal. Ty píčo, 19. Kimmich, no se posereš, kde ho mám ja, že jo? Ty králo, že ten borec je úplně nejlepší, ty vole, ježiši. Já souhlasím, že je nejlepší šestka na světě, ale za mě viac jako... Kámo, jestli máš Kanteho před ním, tak s tebou přestávám nahrávat podcasty. Já Kanteho ani nemám v prvé 25. No to jsem rád. Vrám, že... Kdybys ho měl před Kimmichem, a tak bych se ho už nikdy nic nenahrál, ty vole. tak to má za riadného toho kreténa. Ale vravím, že ja som fakt nevedel nájsť u neho vyššie miesto. Ale akože seriózne, nevedel som nájsť. A myslím si, že všetkých 18 hráčov, ktorých mám pred ním, mali lepší rok. Fakt si to myslím. Hey, barmane, vodku. Ale nie, ale úprimne si to fakt tak myslím. Ale vravím, za mňa je Kimmich najlepšia šestka na svete. Ja som fakt ako... Je to tak proste a nemám žiadnu šesku pred ním. Takže aj tak akože veľký rešpekt, veď všetci, čo počúvajte naše podcasty, pravidelne viete, že minulého roku som mal Kimmicha, ak sa nemýlim, v prvej trojke. Takže on tam mal nejakých 20 alebo 25 asistencií. Čiže za mňa ten minulý rok bol z jeho pohľadu ďaleko, ďaleko lepší ako ten. A nehovorím len o číslach, ale asi aj celkovo tými výkonami. Ale to nie sú zlé výkony, hej, však je 19. najlepší akože u mňa na svete, takže to nie je že zlé, ale myslím si, že ten minulý rok mal podstatne lepší, jednak čísla, jednak trofeje, jednak asi aj výkony, a tedy bol v prvej trojke, ale teraz fakt až 19. miesto, ako mne to fakt trhalo, ale ja, no bol som presvedčený, že tí zvyšní hráči musia byť pred ním, fakt. Ja som šokovaný. Až tak? Extrémně, ale jakože fakt jako bomby. Jako ono to asi bylo vidět na tom prvním výrazu, když řekl to jméno. Já se pak doma podívám na záznam, ty vole, protože mě úplně odjebalo. Hej. OK, tak tohle hodně zamíchá kartama. Jakože to v ten moment to máme úplně jakože totálně rozdílný. Jako moc men nemáme zatím stejných, koukám. Tak myslím si, že měn ani ne, ale když už máme nějaké jména, tak přibližně teda toho Mounta, Fodena jsme zatím tak jakože
akože trafili, jo, trafili približne, ale inak, inak je to také totálne pestré, no. Jo, no. Za mňa 19. teda Cancelo, jeden z tých hráčov City. Ale to je... Ty ho máš vysoko? Tak akože nehovorím, že úplne ohodne, ale akože... Pár... Máš to 15? Jo, určite áno. Tak to je za mňa, no, no neviem, no, to je za mňa asi, tam už, ja už bych ho, víš, bych ho už nedal. Ale akože brutálne cením, jakým spôsobom sa prispôsobil tomu, že byl to klasický pravý back, pak hral chvíli pozici Kevina, teď hraje na levým backu. No, prostě brutální univerzál a do hry City se extrémne hodí. Poslední dobou mám šílenou formu. Jako kdybychom hodnotili jenom letošní sezónu, tak je v top 10. Ale hodnotíme jak prostě celý rok a tam za mě v to, do této 15 se mě tam jako nevešel. Mm-hmm. A, ale výborný fotbalista. A fakt klíčovej hráč pro City. 4 góly, 10 asistencí, to je taky jako famózní. Že? Je to famózné. Takže... Já se jako Cancelovi vyjadrím potom, že proč ho mám okay. Tak vysoko. Jo, možno... Za mě 19. teda, no. Mm-hmm. Ideme na 18. Tam som sa musel dosť premáhať, pretože je to môj najneobľúbenejší futbalista Eva Forever. Asi ho nemáš ani podľa mňa v zozname, pretože ty ho tiež nemáš rád a nemáš rád veľmi tam. Ani ten klub. Tam máš Luise? No, za mňa Luis 18. Ty piče, vôbec to tam nemám. Ja si to snáď obhájim celkom dobre. 21 plus 7. Čo je za mňa na klubovej úrovni podotýkam veľmi dobré číslo. Ďalšia vec, ok, možno to nejako tak niekto neohodnotí, ale tých 21 gólov Atletico fakt vystrelal titul. A to je za mňa proste kľúčový hráč Atletu. Akože bez Suáreza by ten titul v živote nevyhrali, tak získali titul v La Lige a práve kvôli Suárezovi. Čiže statistiky 21 plus 7, podobné ako napríklad Harry Kane, ktorého tam napríklad ty nemáš, ale za mňa to, akým je Suárez, respektíve bol, alebo možno stále je, kľúčovým hráčom pre Atletov, tak si to zaslúži byť, pretože tých 21 gólov to fakt znamenalo titul. Že čísla niekedy nie sú všetko a za mňa preto Suárez na 18. mieste, že proste je to kľúčový hráč toho týmu. Vystrelal doslova titul, na ňom to celé stálo. La Liga možno nie je nejakej, nemá nejaký svoj prime, to určite nie, ale stejne. 21 plus 7 pre Atletov, to je proste, bez neho by to nešlo. Takže za mňa preto Luisito, bravím, nie je mi to veľmi sympatický hráč, ale snažím sa uznať kvalitu a bez neho by tí Atleti podľa mňa boli stratení, takže za mňa 18. flek. Jo, jako já ho tam nemám, u Suárez vůbec, ani jsem na ním jako neuvažoval, jako je pravda to, co říkáš s tím vystříleným titulem, s tím jako souhlasím. Na druhou stranu si říkám, že prostě ty góly by tam reálně dal někdo jiný a za mě by ten titul tak jako tak vyhráli. Ale souhlasím, že bylo to na ně, Monty góly dával, ale za mě ta kvalita... On ty góly dal, já vím, ale za mě ta kvalita tý La Ligy, jak šla jakoby dolů, ale nevím, za mě prostě i třeba ten Gerard Moreno má víc gólů, má skoro dvojnásobek asistencí. Já chápu, nemá titul, nemá tu trofej. A ještě nezabudajme, že ten minulý rok La Liga nebyla v svém prime určitě, ale byl tam ještě stále ten Leoš. No. Jako jo, no, hele, nevím, jako, hele, není to jméno, u kterého bych si řekl, hej, v žádném případě tam nemůže být, jako třeba u Kejna, ale u toho Suáreze, hele, asi jo, asi bych, jako zpětně bych ho asi tam dal, ale nějaký 24-25. Někde na pomedzi možno, hej. No, ale asi bych ho tam zpětně dal, protože je pravda, že ten titul fakt vystřílel, na něj jsem upřímně zapomněl, no, ale takhle vysoko za mě si tam nezaslouží být až jako v top 20, no. Já jsem bral ale... fakt to, že prostě ten impact na to Atletico byl fakt brutální. A stále jo, je. Jo, jo. Ale jo, dává to smysl. 18, veď? Jo. Yes, takže 18 mám tady druhýho stopera a je to Marquinhos. Máš tam Marquinhose? Vôbec. Ale spomenul som ho v úvode, že ani takí hráči ako práve Marquinhos mi tam do tej 25-ky nevošli. Yes. Hele, podobně jako u Tiaga Silvy, těžko jako prostě nějakým způsobem hodnotit stopery, ale hele, je to týpek, který se tam za každý situace v Paříži udržuje, za každý situace je klíčovej a ať je tam kdokoliv, tak
on vždycky hraje v základu, i když přišel Ramos, první, co se řešilo, že možná nebude hrát Kimpembe, nikoho ani nenapadlo, že by nehrál Marquinhos. Za mě stoper, který kdyby hrál v jiném týmu a v lepší lize, tak je na úrovni prostě Van Dijka za mě. Jako co se týče nějakého jména velkého. Popularity, tak. Protože výkonnostně na té úrovni za mě je. Za mě je Marquinhos absolutní beast a výborný fotbalista, který to jako dlouhodobě dokazuje. I to, jak se přesunul do zálohy. Vím, že to není z letošní sezóny, se přesunul do zálohy. Mm-hmm. Ale jaká univerzálnost. Univerzálnost toho fotbalisty, jistota. Za mě chtěl jsem tam mít i nějaký právě střední obránce. Mám tam 4, myslím. Mm-hmm. A Marquinhos je třetí z nich. Mm-hmm. Mm-hmm. OK. Ideme na 17. Opäť si myslím, že vzhľadom na to, že už sme na 17. mieste, že toto meno tu mať nebudeš. A je to opäť útočník. A je to prakticky podobný prípad ako Luisito Suárez. Čiže asi tušíš možno o koho ide. A za mňa je to Romelu Lukaku. Ty ho typujem, že nemáš ani v prvej... Určite ne, kámo, za tú letošní sezónu proste. Nehodnotí sa proste minulá sezóna, hodnotí sa púlka letošní. Ja viem, že sa nehodnotí, ja s tým akože absolútne súhlasím. A napriek tomu tú Lukaku a mám. Opäť za mňa hráč, bez ktorého by ten Inter akože vôbec, ale fakt vôbec nefungoval. Podobné čísla ako Luisito Suárez, mám ich na podobných priečkach. A opäť vystrelal Interu po veľmi dlhom období práve on titul. Čo sa týka aj tej predvedenej hry, tak vieme, že to nie je žiadny technik, ale mal obrovský, obrovský impact na prechodovú fázu, podržal tam loptu, vieme, že sa v tomto smere výrazne zlepšil pod kontem, respektíve tá talianska liga mu sadla a za mňa opäť 20 gólov, 9 asistencií celkovo tento rok, veľmi dobré čísla, samozrejme nejaké 4 góliky sú tu už aj z Chelsea, ale vravím, ten vplyv, ktorý mal na Inter je opäť obrovský a vravím, nie je to len o góloch ani o asistenciách, tých mal mimochodom skoro až 10, to je za mňa akože veľmi, veľmi fajn, ale celkovo ten prínos pre ten Inter nebol iba v góloch asistenciách, ale fakt v tých chrbtom bráne sa zlepšil, podržal tam tú loptu a vravím, ja tiež nie som nejaký veľký Lukakuho fanúšik, mňa sa ten jeho herný štýl nepáči, ale ja som opäť hodnotil ten vplyv, čo mal na to mužstvo a za mňa 20, skoro 20 gólov a 10 asistencií plus séria do toho, obrovská, obrovská vec, takže 17 Romelu Lukaku. Jo, ja s tým ako nesouhlasím, no. Za mňa proste jako... Kdyby to bylo za minulou sezónu, tak je tam jednoznačně a není o čem. Ale prostě je tam jenom půlka té minulé sezóny a letošní sezóna, kde prostě vůbec nehraje jakože dobře. Není ani produktivní, má tam 4 góly teprve. Mm-hmm. A za mě, kdyby jsme vymazali letošní sezónu, tak jo, ale prostě součást toho celého hodnocení je i letošní sezóna. Takže nebyl zas až tak úplně smrtící v té první půlce, že by tam prostě za mě musel být. Jako je to asi jméno, který si neřeknu, hej, za žádnou cenu by tam nemělo být, protože vystřelil titul, byl tam klíčový, ale ten Suárez se to za mě zaslouží mnohem víc teda. Mm-hmm. Když už bych měl vybrat jednoho z nich, ani jednoho tam teda nemám. Mm-hmm. Já jsem jim tak jakože při sebe ty umístění, že to je také, že těžko jakože porovnávat Suárez Lukaku sezóna, to je skoro také, že možno len tak, že keby to robím inokedy, tak dám Suárez pred Lukaku a podobne. Ale ako za mňa osobne si to fakt zaslúžili skrz ten obrovský impact, ktorý mali práve na tom titule. A vieme, že talianska série A minulý rok akože nebola veľmi akože easy súťaž. Juventus sa si trápil, ale nebolo to také, že easy súťaž a Lukaku mal na tom fakt obrovský podiel. Čiže ja som sa aj na to dosť zameriaval pri tom výbere hráčov, že ako sa podielali na tom triumfe. Takže Lukaku za mňa asi najväčší impact celého Interu, okay. Takže preto. Okay. Yes. Ja mám 17. Kostiče, o ktorému sme sa bavili. Mm-hmm. Proste ty čísla, ktorý má, tak sú absolútne šílený. Mít 23 asistencií z pozície wingbacka, k tomu 7 gólu. Nieco neuvěřitelného a ja nerozumím tomu, že ten hráč nehrá vejš. Já to nechápu. A samozřejmě jako je ignorovaný obecně prostě nějakýma médiema a tak dále. O Kostičovi prakticky nikdo nemluví. Ale ty čísla, co má, tak jsou brutální. Už má jakože věk, myslím, že mu je 27, 28. 8 alebo 9, ak se nemýlím už. Dokonce, no. Takže
Otázka je, jestli to ještě bude na nějaký větší klub. Já si myslím, že do týmu, který hraje na tři stopery. Teda, no, na tři stopery a na wingbacky, tak jako on je prostě jako must choice a myslím si, že prostě třeba do toho Interu by byl absolutní bůh. Tam. Za mě 28-ročný hráč do Talianska, 29, hej, teraz nepozeráme, koľko má rokov, do Talianské ligy klidně na 4 sezóny úplně v pohodičke. Právě, právě. A za mě by byl extrémní poslední Interu například. Mm-hmm. A nebo i dalších týmů, který hrajou jako na tři stopery. Souhlasím. Takže tak o Kostičovi jsme se prakticky bavili a za mě hodně underrated hráč, který si zaslouží určitě víc pozornosti. No. Určitě, určitě ano, už jsme ho viackrát vzpomínali v našich podcastech, že ty čísla jsou absolutně, ale fakt absolutně šialené. 16. místo, já se vracím tentokrát do Anglicka, vracím se do Manchester City a tam je Ilkay Gundogan 16+7 na klubové úrovni. Brutálny, hlavně teda úvod tohto roka, január, február, marec, tam to prostě pálil akože ostrými šupy bomby, ale by som povedal, že vo výborných výkonoch pokračoval do júna a vo veľmi dobrých výkonoch pokračuje aj tento rok, možno už nie je tak produktívny, že teraz to viac tam stojí na Bernardovi, ale Gundo je za mňa stále jednoznačná voľba do zálohy Manchesteru City. 16 gólov z jeho pozície, na ktorej nastupoval. Ťažko definovať tú pozíciu, kde vlastne nastupuje, pretože sa to dosť mení, je to však všelijaké, však vieme, že raz tam je Kevin najvyššie, potom je Gundo najvyššie, ale 16 gólov, nikdy by som nepovedal, že Gundo dá takýto počet a to ako reálne atakuje, akože neviem, koľko dal Jaja v tej sezóne 2014, celkovo za kalendárny rok, alebo za sezónu okolo nejakej 20-ky, ale 16 gólov je akože hodně strop, by som povedal. Je to brutální. A já ho mám by the way taky na 16. místě, že mám úplně stejný místě. No, tak aspoň jedno jsme trafili. Tak váhal jsem či dať na 15, dať na 16. Nakonec jsem ho zaradil teda na 16. Ale 16 gólov, 7 asistencí, no akože totálny král, akože Gundo. Souhlasím. Jo, hele, já se podepíšu pod všechno, mám ho úplně na stejném místě, takže tam asi není potřeba nic dodávat. Môžem ísť rovno na tú 15-ku a práve s týmto hráčom som mal takú diskusiu, že kto si to viacej zaslúži byť v tej prvej 15-ke, pretože obaja sú to osmičky a možno čísla má lepšie Gundo, čo týka gólov aj celkovo kanadských bodov. Gundo má 23 a tento môj ďalší hráč má na klubovej úrovni iba 3+14. Ok, už viem, kto to je. A je to Nicolò Barella, ktorého mám na 15. mieste, teda pred Gundom, aj keď vravím, Gundo má lepšie staty, ale chcel by som u Barellu možno vyzdvihnúť to, že nehral až na také ofenzívnej pozícii, určite nie, vieme, že Gundo bol často fakt skoro až ten najvyšší hráč na ihrisku. Barella, víťaz série A, za mňa najlepší záložník série A, celkovo, ak aj budem rozprávať ďalšie mená, tak zistíte, že Barella možno je jeden z najlepších stredných záložníkov celkovo v mojom výbere. Čo týka nejakých klasických osmičiek a víťaz majstrovstiev Európy, takže víťaz série a ja Barellu zbožňujem, za mňa je to tak komplexný futbalista, 14 asistov, brutálny hráč, takže 15. miesto, vravím, s Gundom som zvádzal súboj, že koho dá do tej top 15, nakoniec to padlo na Barellu možno skrz aj tie majstrovstvá Európy, že proste má tam tú trofej, no. Yes. Ja to mám Barellu teda samozrejme taky, ale mám ho o nieco výš, o pár míst. Mhm. A na 15. mám taky záložníka, taky Itala. Koho? A myslím si, že s tím nebude spoustu asi lidí souhlasit. A je to Jorginho, okay. Který za mě si zaslouží fakt být v té 25. Protože vyhrál Ligu mistrů a vyhrál i mistrovství Evropy a v obou dvou byl, nemůžu říct klíčový, ale velmi důležitý. Jak v Chelsea, tak v Itálii, v obou týmech byl, v Itálii můžu říct, že byl jeden z těch, ani tam nebyl klíčový, ale byl hodně důležitý. A v Chelsea ne tolik, ale taky důležitý. A takže Jorginho se tam za mě zaslouží být jako ten overhype, který dostal za to, že vyhrál jak Ligu mistrů, tak Euro, byl samozřejmě jako šílený, takže myslím, že skončil snad třetí v té normální nominaci. Máš ho tam nebo ne? Jo, já mám Jorginho v prvé desítce. OK. Takže myslím si, že ten hype, který dostal, byl až moc, ale na druhou stranu si v té 15 prostě zaslouží být a rovnou ji u mě zahajuje, takže 15. Místo Jorginho.
Na 14. mieste má, myslím, tvoju 19, ak sa nemýlim, a to je práve Joao Cancelo. Hneď vysvetlím, že prečo možno pre niekoho až tak vysoko. Za mňa Cancelo jednoznačne najlepší fullback celého kalendárneho roka. 4 plus 10, to sme už rozprávali na klubovej úrovni. Euro možno nič moc, ale k tomu by som sa už nevyjadroval. Cancelo mal výpadok, vieme, niekde pred finále Ligy majstrov, že tam trošku mu akože dropla forma, ale za mňa top 15 je must. A to, čo predvádza jednak v tomto roku, to, čo predvádzal z výnimkou toho jedného mesiaca v okolí tej Ligy majstrov, tak je niečo neuveriteľné a ja Cancela Manchester City strašne závidím. Pretože to, ako on hrá cez nohu, a on je reálne, aktuálne, poviem to, asi najlepším hráčom top 3 mužstva na svete. V aktuálnej sezóne mu podľa mňa zo City môže konkurovať iba Bernardo Silva a nikto iný. Čiže výborný minulý rok, alebo veľmi dobrý minulý rok, výborný tento rok, z pozície toho ľavého beka ani nie je, chodí do stredu ihriska, tvorí hru, to je no aj akože aktuálny Cancelo, taký post ešte asi nehral nikto, ako hrá Cancelo tak dobre, tak dobre. Vieme, že už sme videli nejakých akože bekov hrať v strede poľa, ale za mňa Cancelo túto pozíciu akože úplne inak definuje a on nie je, že iba nejaký ten inverted akože fullback, že hrá v strede poľa defenzívne, ale on je reálne tvorca hry Cancelo, to aké tam pasy rozdáva, všetci ste videli tu šajtli. Myslím, že to bolo v zápase proti Evertonu alebo proti komu, alebo Leicesteru, neviem proti komu to už bolo fakt, ale to je normálne, že kreatívny proste pravý obranca, ktorý hrá naľavo, neviem to definovať, ten post proste, ale ja Cancela strašne žeriem a to, čo on tam predvádza, a nie je to on také, že je kreatívny, že chodí do stredu a rozdáva pasy, ale jemu nerobí problém brániť, jemu nerobí problém robiť tie klasické veci, ktoré robí ten akože back, také tie overlapy, on nemá problém prakticky s ničím, takže ja Cancela fakt obdivujem, 14. miesto. Souhlasím. Já mám na 14 taky hráče z Premier League a je to taky back. A taky pravý back, ale tenhle fakt hraje napravo. Takže 14. místo Arnold z Liverpoolu, který neměl dobrý úvod minulý sezóny, ale závěr minulý sezóny měl skvělej, letos je taky skvělej. A tak to jsem šokovaný, kámo, že máš Arnolda před Cancelom. No, je tam, ale je to možná i částečně skrz produktivitu, protože Arnold prostě má, já jsem koukal i na ty Ačka, Arnold má prostě 15 asistencí, Cancelo má 10, což taky samozřejmě není špatný, a kdybychom hodnotili jenom letošní sezonu, tak určitě by byl Cancelo před ním, ale v rámci i té minulý sezony, tak je tam za mě prostě Arnold výš, no, ne o moc, ale je tam výš na 14. místě. Mm, tak já jsem Arnolda nedal ani do shortlistu. Ako víme, že vůbec ho nemáš 25? Trenta? Vůbec. Absolutně. Mm. Za mě akože veľmi dobrý tento rok, ale aby som minulý rok z něho nejako padol na zadok, to určitě nie. No ale v druhé polovině, jakože hrál právě druhé, dobře, já vím, že tu první měl špatnou. V druhé polovině se zlepšil, ale za mě nebyl lepší v té druhé polovině jako Cancelo. Fakt nebyl. Akože za mě minulý rok najlepší pravý back asi coufal v celej Premier League. Minulú sezónu, myslím. Jo, a pred týdne si dal Trippiera, aha. Jo, ale tak Trippier bol celkovo lepší, celkovo na svete. A už som tú stávku vyhral, takže to je jedno. A komédia. Ale za mňa Cancelo bol akože lepším backom, suverénne tento rok. Takže ja som fakt na Trentom, mne Trent aj nenapadol popravde. Tento rok je výborný, okay. Klobúk dole, ale za mňa pred Cancelom zlaté lopte teda nie. Je. Yeah. Jo, za mě prostě i skrz tu produktivitu. Skrz ale souhlasím, že určitě je lepší, bol lepší tu druhou polku minulé sezóny jako tu prvou, hej. Jo, yes. No tak tu první, tak tam právě, a tak tu jsem prostě neřešil, protože ta se do toho nepočítala, že jo. Takže tak, Arnold number 14. 13 je prostě, má boj Bruno, 18 plus 18. Oh, já na ní zapomněl. To si robí srandu. Ale jako jeho jsem tam chtěl dát, že jo? Ale já ho tam prostě zapomněl dát. Teď na to koukám, že ho tam nemám. Tak to si posral. Tak to jsem skurvil, kde byl. Ne, ho tam fakt nemám, ty vole. No ten tam, no. Můžu to tam ještě doplnit? A kurva, teď nemám místo koho, že jo? No do prdele, no to jsem kripl.
My sme si totiž fakt nepovedali tú 25-ku, že my fakt nevieme, kto má na akom poste keho hráča. A ja som sa presne práve toho bál, že na nikoho zabudnem, lebo tých hráčov bolo strašne veľa. No a ten tam ale musí bejť proste, že jo. Jako nemí tam Bruna je úplná píčovina. Súhlasím. Na píču, ale koho mám teďka vyměnit? Nikoho z nich nechce vyměňovat. Ja ti to dovolím uhrať takto, že môžeš ho vtesnať medzi nejaké dva posty. Ty píčo. Chápeš, že ho dáš ako keby na post medzi 7 a 8, no, čiže 7 a polka. Ja to v tom finálovém asi upravím a posunu to trochu vo jedno místo. Alebo vravím, že kľudne ho môžeš nejako vtesnať na 7 a polku. A jo, tvoju... alebo niekam ho tam nacpú, no, bez čísla. Niekam ho tam nacpeš medzi, no. Ale... To som idiot, ty vole. Jak som na ní mohol zapomenúť, hej. A to jednou si... sedí na lavičce a na ní zapomenú, náhradník. A to dodám, že my si to fakt pripravovali asi hodinu a pol. Aspoň... Jo, fakt dlouho, no. takže asi toľko. Za mňa Bruno, teda 13. miesto. Neviem, kde by si ho radil tých, čak máš ešte čas popremýšľať. Ale ja som si, pamätám si, že ja som tak minulého roka tiež na niekoho zabudol. Nepamätám si na koho. Viem, že som tam asi Ibru nemal. Alebo nie, niekoho som fakt akože tam nemal. A potom som to musel meniť. Takže za mňa Bruno 13. miesto, 12. najproduktívnejší hráč na klubovej úrovni, slabšie euro, to vieme, 18 plus 18 z pozície desiatky, vynikajúce čísla, veď napríklad o jeden gól menej na klubovej úrovni mal ako Lukaku, k tomu 18 asistencií, síce bez trofeje, ale United bez Bruna proste nie je United, takže Bruno 13. miesto. Teraz špekuluješ, kde ho dať, ne? Ja si ho tam potrebu posunúť, povídej ešte chvíli, neco. Takže toľko k Brunovi. No, vidíte, Luky, správny fanúšik Manchester United, zabudne na nášho najlepšieho hráča. Takže ešte vám k tomu viacej poviem. No. On vždycky bol viacej fanúšik Manchester City ako United. Vidíte, že proste na Fodena nezabudne, Trenta tam vytiahne, ale Bruna zabudne. Však to iba Bruno, nie? Ktorý kope penalty. Nie, Luky, povedz. Prestrľuje tie penalty, no je slabý, je overrated, takže Luky ho nemá ani v prvej 25-ke. Tak to je hrozný fail. Tak tohle je úplný skandál. Počkej, kurva, máme aspoň nadpis, že Bruno ani v prvej 25-ke. Bruno mimo nominaci. Teďka sme na 13. míste, že jo? Ja ho mám na 13, áno. Vravím, že kľudne ho tam vtesne medzi nejaké dve a potom to vlastne posunieme, že tvoja 25-ka ako keby vypadla. Počkaj, už si to... No a to ja to sajne, neviem kam vtesne, čo? No, to prdele, ty vole, tak som pojebal. No dobrý, nevadí, akých to budú tých hráčov 26. Luky bude mať 26, že bude mať vlastne medzi nejakými dvoma pozíciami bude mať Bruna. To si tak... Ne, asi. Asi jo, nebo určite. Dobrý, ešte 13, jo? Jo, 13. Yes, ako správny fanúšek Manchesteru City nesmí mi chýbať další hráč. A je to pan Ruben Dias. Ty vole! Máš ho víš? Kámo, brutálne. A vidíš, tak sa aspoň neschodnem. No, ale jako u něj si stojím za tím, že jeden stoper v Premier League byl ještě za mě lepší prostě. Za mě ten druhý lepší stoper nebyl lepší, ale mám ho těž hodně vysoko, přiznám se. Yes. Hele, Dias byl fakt brutální. A souhlasím, minulý rok to byl, za celou minulou sezonu to byl nejlepší stoper Premier League. Ale když kombíme, nechci říct, že by hrál letos špatně. Letos hraje pořád výborně, ale nemám z něj feel, jako jsem měl z Van Dijka, který to prostě drtil. A nebo mám ještě z jednoho stopera, kterýho mám teďka tady v nominaci o hodně víš, jakože. Mm-hmm, okay. Takže za mě Dias 13. místo, ale výborný stoper, fantastická sezóna. Podle mě důvod, proč si ty vyhráli minulý rok titul. Jednoznačně. Tak víme, že čo bylo takže... vlastně City bez Diasa. Nie, že byli zlé mužstvo, hej, ale akože nevyhrali titul, že ho tam nemali. No a je to za mě nejvýš vedený hráč ze City, no. V týhle nominaci. Radši kontrolu. Akurát čítam chat v uzavrenej skupine, že Práža, Zlatý míč je fraška, taký Práža, Bruno mimo to 25-ky. Á,
kámo, toho Bruna ti budem pripomínať celý život asi už. Ježiši, to som dojebal. Ale mám ho tam, akože ja ho tam mám už, takže v klidu. Chudák Bruno, ty vole. Ty víš, že ti mám rád, Brunič, ty vole. Nic si z toho nedělej, neber z toho osobně, bráško. Takže tak, no, jako správný fanoušek City, prostě tam mám Diaše na 13. No. Mm-hmm. Ja idem na 12. A tam mám za mňa najlepšieho brankára na svete, aktuálne. Stejný. Aj za celý kalendárny rok, takže no tu raz dne, že povieš oblaka. A ja, Donnarumma. Ja tam mám samozrejme Mendyho. No, ja taky, no, taky na 12. Takže no, druhý shodnutí. Druhýkrát sme sa zhodli. Suverénne najlepší golman roka. Tam veľmi nie je o čom. Mňa osobne strašne prekvapil Mendy, ako chytá. A je to fakt strašný král. A už keď zlyhá tá vynikajúca obrana Chelsea, tak proste je tam Mendy a on to proste chytí. Takže za mňa najlepší gólman roka, to, že to vyhral Donnarumma, je za mňa totálny škandál, že vyhral tú Jašinovú trofej práve on. Jednoznačne Mendy, vravím, za mňa je Courtois bol lepší ako Donnarumma. Takže 12. miesto Mendy. Fakt, ja som z neho hotový. Ja som z neho hotový. Ako on chytá, to je niečo neuveriteľné. Je výborný a prostě to je to, že Donnarumma to dostal čistě za euro. On prostě v AC-čku OK, ale nic extra. V Paříži ani nechytá, nebo prostě dělá náhradníka a odchytil toho míň jak na vás. A dostal to čistě za euro. To je jediný důvod, proč to Donnarumma vyhrál. On dostal hype, ani ne za euro, on to dostal za finále. Reálně on to dostal za to, že vychytal penalty. Souhlasím. To je prostě, on ani na tom euru za mě možná nebyl nejlepší. On tam nebyl jako nějak úžasný na tom euru, že by tam všechny vychytal a úplně byli z něho všichni hotoví a Italové byli úplně špatný, on je zachraňoval. Tak za mě nejlepší hráč eura byl zřejmě Spinazzola, alebo možno Chiesa, alebo někdo z těchto Talianů. Souhlasím. Určitě byli lepší, 100%. Určitě byli lepší. A i kdybych měl vybrat z defenzívy, tak buď Bonucci nebo Chiellini, tak by vybral spíš jednoho z nich než Donnarumma. Souhlasím. Ani jakože prostě za to euro čistě jako. Nevím, neudělal jakože. Prostě to je takový ten klasický overhype. Vybereme jednoho a někoho tam dáme. Tak James Rodriguez to dal jeden gól a úplně se z něj dělalo, že byl, že prostě tam byl úplně nejlepší a zničil celý euro. Ale on byl aspoň, myslím, že byl snad 5 gólů. Nejlepší střelec nebo druhý nejlepší nebo něco takového. Takže aspoň jakoby tohle. Ale stejně ho vystřelil ten jeden gól, kdy si to zpracoval na prsa, otočil se a dal to snad v obřevno nebo něco takového. Tak ten ho dostal jako do toho největšího hypeu, podobně jako Donnarumma. Prostě ty penalty, ale občas se stane, že jeden moment ti dostane do totálního hypeu. A my se to dostalo do Realu Madrid, Donnarumma jako náhradníka Paříže vyhrál nejlepšího golmana na světě, gratulujem. Nesouhlasím s tím určitě těž. S tím ne, to jako vůbec. A zase jsme se zhodli, 12. místo Mendy, u mě to stejný, fakt vynikající, fakt je výborný. A já jsem ho i chtěl nacpat ještě vejš, ale už jsem si říkal, tyjo, místo koho ho tam mám ještě jakoby nacpat, no. Mm-hmm. Takže nakonec 12. Já jsem s Mendym jakože nemal problém ho tam nacpat. Za mě začal problém až právě v prvej 11. A myslím si, že ty toho borca budeš mať tak o 4 až 5 miest vyššie. OK. Myslím si. Je to na klubovej úrovni 7. najproduktívnejší hráč vlastne minulého roka, tohto roka stále, na klubovej úrovni podotýkam. Tiež získal nejaký titul, podotýkam, že v pôvodnej nominácii Zlatej lopty ani nebol. Ne. No vím, kde to je, no povídej. A tiež ma to veľmi mrzelo, že nevošiel do prvej desiatky, ale fakt sa mi to nedalo. Ja som veľký fanúšik Bayernu Mníchov, ale Tomik Miller 11. Ne, kámo, ty pičo, hej. No mé, kluci ze skupiny Bayernu, prosím, dejte mu bídu aspoň celý rok, co s nima dělá, s těma hráčema. Však Kimicha si měl úplně někde v piči, na 20. nebo kde. A Millera nemáš ani v top 10, hej, kámo, ty jsi úplnej vrah. S tebou na Bayern nejedu, teď nás tam zabijou. Millera som mal minulý rok, ak sa nemýlim, na druhom mieste. Teraz fakt až 11. Čo ani ho poviem, ja Millera zbožňujem. Ja Millera milujem. Akože typologicky to nie je hráč, ktorého by som ja vo svojom týme možno hral. To vždycky rozprávam, že za mňa je taký, že veľmi atypický futbalista. Ale zase neuveriteľný dríč a
Ako osobu ho mám veľmi rád. Proste Miller je strašný joker, ja zbožňujem Tomika Millera, ale aby to bolo také, že objektívne, že nielen na základe nejakých sympatí, tak 12 plus 29 bol najproduktívnejším tým ofenzívnym záložníkom. Vravím, vyhral ligu, mal tam veľký na to vplyv, ale fakt som nevidel priestor pre neho v prvej desiatke, že tak som bol, že ty vole 11, že je mi to ľúto, alebo fakt mal brutálny rok, ale myslím si, že tých 10, čo tam mám, že malo o trošičku lepší ten rok. Ale nie o veľa, ale trhá mi to srdce, Miller 11, minulý rok bol vyššie, ale nevedel som tam pre neho nájsť fakt miesto už. Ako fakt, odteraz sa začalo byť také, že prúser. Hlavne s niektorými hráčmi, teda ich tam nejako dať a aby som bol s tým spokojný. Takže Miller 11, vravím, ťažká voľba, ťažké rozhodnutie a asi toľko k nemu. No. Miller, ja ho milujem, ale už som nevedel, fakt nevedel. Tak za mňa 11. teda Barella a Millera tam samozrejme mám, ale mám ho mnohem výš. Jakože fakt oranec výš. Okej. Okay. A Barella, hele, on už, ty jsi ho měl někde, nevím na kolikátý místě, ale někde jsi ho tam 15, měl. 15, to je 15 Barella. No, tak to není zas tak daleko, prostě 15, 11 je dost podobný. Ale výborný hráč, klíčovej pro Inter, klíčovej pro Itálii, a takže vítěz série a vítěz mistrovství Evropy a v obou týmech byl fakt klíčovej, 14 asistencí, nádherný číslo. Takže za mě Barella výš než spoustu jiných fakt velkých men, který měli výbornou sezónu, ale za mě taky jeden z těch hráčů, který nejsou doceněný tak, jak by si zasloužili za mě. Takže Barella 11. místo. Souhlasím, že nie je doceněný. Ideme do top 10. Tam je právě ten stoper, kterého ty údajně radíš vyššie. Já ho vyššie neradím. Za mě Rudy top 10. Takže Rudiger 10. místo. Za mňa teda Diaz lepší rok, aj keď je to fakt veľmi tesné a keď budem robiť nejakú najlepšiu zostavu roka, tak myslím si, že stoperská dvojica je akože jasná a bude to Diaz Rudy, to už viem teraz. Rudy od nástupu Tuchela absolútne famózny futbalista, to čo predvádza, akože fakt klobúk dole, ale za mňa to predsa na toho Diaza nestačilo. K tomu Diaz podľa mňa ten vplyv na to City. Nie, že by Rudiger nemal vplyv na Chelsea a na tú Ligu majstrov, ale ja toho Diaza fakt hodnotím trošičku vyššie. Rudy 10. miesto, výborný stoper a ja som rád, že naplnil to, čo ty si dlho rozprával, že Rudiger je najlepší stoper Chelsea a že nerozumieš, prečo nehráva. A prišiel Tuchel, on ťa asi vypočul a začal ho hrávať a stal sa z neho jeden z najlepších stoperov sveta. Takže za mňa Rudiger celý tento rok proste konštantne, konzistentne, výborné výkony. A čo k tomu povedať, titul v Lige majstrov. 10. miesto Rudino. Souhlas. A Rudyho tam samozrejme mám, toho som nemohol vynechať, ale mám ho o dosť výš taky. 10. miesto, nezapomínáme na Bruniče. Takže mám tam jako Bruniče, ale samozřejmě se mi tam nevešel, jakoby, nebo respektive prostě normálně by tam byl, hele, asi normálně bych dal Bruniče na 11. a celý bych to posunul o jedno, že bych ho dal prostě nad Barellu. A posunul bych to asi celý o jedno dolů, což asi... Čiže Barella by byl 12. 12. Barella by byl 12. no, a Brunič 11. ale jako nadspu ho takhle prostě, no, tak jakoby nadspu, a já to asi tak udělám, že to prostě posunu o jedno. Dobre, tak povedz, že Bruno je 11. a potom povedz 10. tvoju ešte. Yes, takže Bruno proste 11. tam je to jasný, pretože som idiot, som na ní zapomnel, neviem proč. Len si ho napíš do toho Wordu, že keď budem dávať tam tie naše... Mám ho tam. A ja si to posunu, nech tam napíšu 26 s tým Wordem. Jo, super. Takže Brunič 11, chudák, ty vole. Prostě Bobek náš, ty vole, Brunič, ty vole, tam ničí. To je rozdíl. To je absolutní skandál, tohle. Ty vole, to je ještě větší skandál, než že to vyhrá Messi, ty vole. Ach jo, ty vole. No pane bože. Kámo, hlavně, že jsem dělal bídu s tím Kimichem, že ho tam nemáš, což je za mě extrémní, jako úplný úlet. Kimicha tam mám, 19. No, tak ho máš 19. ale to, že ho máš 19. je za mě prostě úplný úlet. Ale jako já Bruniš, no, tak to je úplný fail, že jo. Ty se omlouvám, že fanoušku United. Jsem pořád s váma, kluci. Ale Bruniče jsem nepal. Takže Bruniš 11, no a 10. mám Salaha.
Ty vole, OK, čo si ty máš? Víš? Kámo, takže brutál, brutál. Ty vole, no tak jsem zvědavý, hej, tak my se nebudeme podle mě hodně shodovat v tom finálním. Tak, protože já mám vůbec třeba Tomíka z Rudy, kde mám fakt hodně vysoko. A ty jsi tam, no uvidíme, uvidíme. No každopádně za mě 10. Salah, 32 gólů, 9 asistencí, fakt jako klíčovej hráč pro Liverpool, na kterým to hodně stojí a spoustu gólů bylo klíčových. Nebyly to žádný doklepávky ze 3-1 na 4-1 a tak dále, ale fakt spoustu rozhodujících gólů. Za mě nejdůležitější hráč Liverpoolu, v žebříčku ani žádného jiného hráče Liverpoolu nemám, víš. Takže určitě si to Mou Salah zaslouží 10. místo. Chtěl jsem ho mít v top 10, jenom tam už jsem nevěděl, jak to úplně tam dát. Ale upřímně nedovedu si představit, že bych ho dal výš před někoho z těch ostatních, který už to mám. Ty kokso! Jakože ty jména, které jsou tam, tak jsou absolutně šílený a i statistiky všichni, co tam jsou, tak mají lepší čísla než on. Kámo, tak jako, toto je za mě ale totální vím, jako, že no jako srdíčka, jako jasný, že Salah je prostě extrémní oblíbenec, ale toto nejsou jako srdíčka, kámo. Tak ale, hele, i když se podíváš na čísla, tak neměl lepší čísla jenom než jeden. Měl lepší, ale jinak neměl lepší čísla než nikdo z těch hráčů, který tam mám. Pokud nepočítám Rudigera s Kimmichem samozřejmě. Ty kakso. Ale neměl jinak lepší čísla než nikdo. Jakože teď to kontroluji ještě. Ty krávo, tak já vás akože všetkých vyzývám. Zkuste urobiť vašu, keď už nie to 25, aspoň 15. A napíšte do komentára, pretože ja sa s Lukym brutálne teda absolútne nezhodujem. Akože vôbec. Hej, ako ranec hráču tam máme iných. Úplne iných, takže zaujímavá váš pohľad, že fakt to napíšte do komentára. Už keď nie 25, to vám trošku môže zabrať času. A je to zbytočné, ale fakt aspoň tu 15 alebo 10 mi napíšte. Stačí, aby top 10 podľa mňa. Jo, to som akože fakt strašne zvedavý, ako to tam dáte, pretože napríklad ja mám Kimmicha 19. Lukyho má vyššie podstatne, to som zvedavý, že na miesto koho z tých mojich hráčov, ja si neviem predstaviť, že by som tu medzi týchto mojich ďalších 9 hráčov niekde dal ešte Kimmicha. Saláha mám akože brutálne vyššie. Luky ho má 10. Čiže sa zrovi, kde ho máš, ty vole. Tak mňa strašne zaujíma, že ako to budete mať vy vyskladané. Hele, takhle, ja k tomu Salahovi bych ešte dodal, že proste taký další dôležitá vec, že nemá jakoby trofej, jo. To je taky i věc, jako kterou myslím si, že všichni ostatní, pokud sa nepletu, tam něco mají. A nejsem si teďka 100 projistý u jednoho. Mhm. Ale všichni ostatní tam něco mají. Nemusí to být ligový titul, ale něco tam jako mají, no. OK. Myslím. Tak já jsem strašně zvědavý na vaše jakože top 10, top 15, jako už znáte za vhodné. Já jsem třeba mega zvědavý, kde budeš mít Salaha. A jak si to jako obhajíš i s těma jako číslama, protože jsou tam hráči, kteří mají třeba mnohem menší jméno, ale číselně měli ten rok úplně extrémní. Mhm. Takže som nepozeral iba na čísla, ale dobre, ideme. No tak mne je jasný, ako ja taky ne, ale on nemá ani trofej, že jo? Deviate miesto za mňa Kylian Mbappé. Taky. 37 gólov, 18 asistencií, veľmi dobré čísla, to sa asi zhodneme, že to sú také, že nadštandard, patril k tomu najproduktívnejšiemu. Žiaľ, chýba tam, ako povedal Luky, tá trofej, na majstrovstvá Európy tiež to nebolo vôbec ideálne z Mbappého strany, patril tam k tomu asi najhoršiemu, respektíve k najväčším sklamaniam, nie k najhoršiemu, k najväčším sklamaniam, podobne ako napríklad Bruno a veľa ďalších hráčov, tých hviezdnych, ale nevidím pre neho proste priestor. Navyše top 10 je ale za mňa akože tutovka, myslím si, že má ho tam aj Luky na tom 9. a myslím si, že aj každý jeden z vás proste Mbappého v prvej desiatke mať bude, že to je asi také meno, ktoré sa tam musí objaviť. Takže 9. miesto Mbappé, vravím, výborný rok, 37 gólov, 18 asistov na klubovej úrovni. Bez trofeje síce, ale akože drtil to. A drtí to ešte aj teraz, takže Kylian Mbappé 9. Jo, souhlasím, mám ho taky na 9, takže úplne stejný umístení. Ale mám ho teda jako před Salahem, no, protože prostě dvojnásobek, tak jako, hele, už jenom skrz čísla, má dvojnásobek asistencí, prostě jednou tolik a má i víc gólů. A za mě, jako, vím, není to čistě o číslech, ale trofej nemá ani jeden z nich. Mm-hmm, to je pravda. Tak v čem byl Salah lepší? Má polovinu asistencí, on byl jednou tak lepší v asistencích a zároveň má míň gólů. Tak reálně, jakoby v čem byl ten Salah lepší? Já vím, že hraje v Premier League, je to těžší liga a tak dále. Přesně tak. Ale prostě nebyl lepší v ničem než Mbappé letos.
Tyka. Nebo, jo. No, reálně nebyl, tak to máš jakoby fakta. Tak za mě aktuálně Salah. No. Nejlepší lomka, druhý nejlepší fotbalista právě teraz na světě. V letošní sezóně. Bez pardonu. Jednoznačně. Jako v letošní sezóně bych s tím souhlasil. Ale... Možná i nejlepší. V prvé dvojky určitě. Ne, kámo, leva all the way. All the way leva. Ty vole. Určitě, jakože tam není podle mě vůbec pochyb. Já jsem nebo taky, tak, že... v čem byl podle tebe lepší Salah než Mbappé? Celkovo prínos pre mužstvo. Prostě Salah je záruka. On to rozhoduje sám, tie zápasy, to je niečo neuveriteľné. Sledovať Salaha jednak v tejto sezóne aj v tej minulej. Proste to je záruka gólov, všetkého v Premier League. Drti to neuveriteľné. To je proste nezastaviteľná mašina. Fakt Salah je proste za mňa najlepšie krídlo na svete aktuálne. Viem, že aj Messi hrá práve krídlo, ale za mňa Messi aktuálne samozrejme na Salaha nemá ani zďaleka. Neviem, akože, ja môžem tak prezradiť, už keď sme pri tom Salahovi, ja mám Salaha na treťom mieste. Tak to si blázen, úplný blázen, kámo. To dáváš jenom za letošní sezónu. Nedávam, vôbec nie. Vôbec jako za letošní sezónu souhlasím, ale za tú, neříkám, že minulou sezónu měl špatnou, ale... Mal není... veľmi dobrú sezónu. Mal aj já vím, ale prostě i když ho srovnáš, to je jedno s kým ho srovnáš, mám tady ranec hráčů, který tam jsou další. Je tady další. No a nemá lepší čísla než nikdo, ani nemá trofej. Tak jakože čem byl jako lepší? Kromě srdíček a toho, že ho mají lidi rádi. V individuální kvalitě, kámo. V individuální, fakt. Jakože suverén. Nesouhlasím s tím. Salah, all the way, prostě, ak robím obľúbe, a nie že obľúbený, já se s tím obľúbeným, kuse rovnám to obľúbené slovo, to vidím zle. Protože to tak je, kámo, on je oblíbený, brutálně a vím, že ho lidi dají, víš, ale číselně ani trofejema tam prostě není. Za mě individuální kvalita Salaha, prostě, keby si vyberám aktuálně. A myslíš, že Salah je individuálně lepší jak Mbappé, jo? Určitě ano. Za rok 2021, nejenom za lepší sezonu, kde Mbappé. Suverénně, suverénně. Salah ťahá prostě Liverpool, šupí bomby, najťažší líky na světě. Dává, neuveriť. Nie. A tak nejtěžší liga, tak v tom případě prostě bys nemohl mít Messiho tak vysoko, který má jakože samozřejmě, já trošku viem, lepší čísla. Já vím, ale za mě jednoznačně Salah fakt na třetím místě. Akože suverénně, akože bez pardonu, jednoznačně Salah třetí místo, tam jsou ani neuvažoval nad iným jménem. No a v tom případě by mě teda zajímalo, proč je třeba, jakože, proč bys, že Messiho máš určitě jako výš, jako vysoko. Mm-hmm. A kromě jako tý kopy, tak on taky nehrál jakoby v Premier League nebo v nějakých těchto... Jasné, že nehrál, tak jakože nesem to tak položit celé na tom, že Salah len kvůli tomu, že hrá Premier League, tak to ale, vravím, ten vplyv, čo on má na Liverpool, za mňa je úplne akože neuveriteľný niekde inde, že sledovať Salaha, to je fakt, to je rozdielový hráč. Ja nesem povedať, že Mbappé nie je rozdielový hráč a že nemá individuálnu kvalitu. Ale jednoducho, že bez Mbappého ja si viem v pohode predstaviť. Vidne to blbo, ale ako náhle... No, to neviem, to ako náhle, ako ich určený lepší hráč. Ale ako náhle vyndáš Salaha z Liverpoolu, je to prúser. Nie, za mňa fakt individuálna kvalita, medzihra, všetko proste v prospech Salaha. Akože jednoznačne. Robíme to v letošní sezóně, ale ne v roce 2021. To je hrozný podcast, to je hrozný podcast. No ok, ale pojďme ďalej, však je to náš názor, tak pojďme ďalej. To byla vlastně... Osmičku idem já. Jo, devítku jsme měli oba Mbappého. Jo, deviatka mám Mbappé, k tomu Salahovi se potom možná trošku dostaneme. Na osmičke mám právě toho hráče, čo ty si mal na 15, a to je Jorginho. Ja som tam asi trošku viacej v úvahu zobral tie majstrovstvá Európy, tú Ligu majstrov a vplyv na tú Chelsea, aj na to Taliansko. Nevravím, že ten vplyv bol možno úplne nejaký najväčší, ale za mňa si tú prvú desiatku Jorginho zaslúžil skrz. Proste bol pri všetkom. Fakt bol pri každej trofeji, pri všetkom. Má na to podiel. Nehovorím, že dával nejaké góly alebo niečo, ale... Nebol taký, že neviezol sa iba na tej vlne, že nebol to ako, ja neviem, nejaký Emerson, ktorý tiež vyhral Ligu majstrov aj majstrovstvá Európy z Chelsea, ale fakt akože hral základ, hral veľmi dobre, poviem to, veľmi dobre v oboch súťažiach, aj teraz za Chelsea, videli sme v zápase z United, proste dirigoval to prvé husle, takže za mňa Jorginho 8. miesto. Miel podľa tebe Jorginho väčší vliv na Itálii než Barella?
Porovnateľný. OK. Za mě u něho Barella vyšší, proto jsem ho dal i já teda výš než Jorginho, no ale OK, ale asi jako jo, prostě je tam ta Liga mistrů největší soutěž, plus je tam i to mistrovství Evropy. Ako, nesouhlasím asi s tím, že Jorginho na třetím místě, to je prostě strašně mediálna tlačenka, ale prostě musíme zobrať v úvahu to, že bol velmi, velmi dobrý aj v Lige majstrov, aj v celé Premier League a prostě aj v... na tých majstrovstvách Európy, že všade bol veľmi, veľmi, veľmi dobrý. Ale jo, a tá konzistentnosť akože... napriek celým rokom sa pre mňa musí ako prejaviť, plus tie trofeje, keď dáme do úvahy. Za mňa prvá desiatka je, z môjho pohľadu je prvá desiatka zrejma, že tam proste musí byť. Ja osobne bych ho nedal nad Barellu teda, ale OK. Osmý místo mám Ronska, tam asi není potřeba nic moc co dodávat. Roncek je král, nemá tak brutální čísla, má prostě 30 gólů a 6 asistencí. Co... Na klubové úrovni? Na klubové úrovni. On v repreuče těch gólů dal ještě taky ranec. Tak nějaké Liechtensteinsko tam asi bylo. Je to tak. Ale prostě dává hlavně ty góly v těch klíčových zápasech. On vyhrává ty zápasy. Prostě když dá Ronaldo gól, často to znamená 3 body. Takže to je pro mě i taky důležitý, že nejenom počet těch gólů, ale to, co si vlastně říkal u Suáreze, to, co se říkalo u Lukaka, tak to stejný prostě platí u Ronalda, ty jeho góly vyhrávají a platilo to minulý rok v Juventusu, přešel do nové ligy a platí to znova zase. Prostě Ronaldo je mašina, za mě víš jak 8, asi možná o jedno místo by si možná tam zasloužil být, možná ne, ale mám ho prostě na 8. Zároveň i kvůli tomu, že tam nemá prostě žádnou trofej. Mm-hmm. A za mě tam byli hráči, kteří na tom byli ještě i individuálně líp. Ale Ronaldo tím, jak dával ty góly v těch klíčových momentech, tak určitě si zaslouží být jako v top 10, to je jako jednoznačně, ale asi vejš ne, i když fanoušci Ronaldo určitě nebudou souhlasit a budou ho chtít určitě vejš, Ronaldo. Taky jako určitě má tu tlačenku mediální trošku. Trošku větší. Ale za mě 8. místo, Roncek. Já ho mám na 7. místě. Yes. Že vlastně chceš to něco dodávat? Asi ne. Výborný, výborný futbalista, sedmička mu pasuje a vyššie určitě tento rok nie. Takže tam asi nie je čo dodávať k tomu ďalej, takže můžeš ty povedať aj ďalej svoju sedmičku. Yes, moje sedmička, Karim Benzema. Koksu! Sedím. Vilko, jestli ho máš víš, tak to je asi ty. No hele, já jsem hrozně zvědavý, koho ty budeš mít na těch vysokých, protože my se tam extrémně neschodneme. Jako extrémně. Já stále rozmýšlám, my jsme na sedmičke a stále rozmýšlám, kde máš Rudigra, Kimicha a Millera. Akože kde jsi jich tam napchal? To kámo, oni byli za mě jako extra top, takže jsou vejš jako. A ještě se tam nechystají ani bej, tak ho buď v klidu. Takže, no každopádně sedmička Karim, hele, Karim šel hrozně nahoru poslední 2 roky, ale fakt brutálně. A to herně, číselně, důležitostí pro Real, no prostě brutálně. Takže Karim Benzema 34 gólů, 12 asistencí, podobný čísla jak Salah, o trošku lepší. Podle mě to, jak jsou na nich závislí týmy, je hodně podobný. A takže Karim, 7. místo. Ty vole, tak toto je škandál video. No, pojď. Ty kakso, tak toto bude hukot. Nie, akože toto bude... 6. miesto, za mňa to je práve teraz ten môj najlepší stoper tohto roka, a to je Diaz. Či sa to niekomu páči, alebo nepáči, tak bol vyhlásený najlepším hráčom Premier League. My sa možno zhodneme, že dali by sme tam Kejna. Kamo to bol Ben? Nebol to náhodou Kevin? Bol to Kevin? Ale myslím si, že... Ja mám pocit, že bol Kevin práve, že proto sa tomu nezmáli, že jo? Boli 4 anketky, ale 3 vyhral Diaz. A tu jednu vyhral Kevin. Ale zvyšné anketky vyhral Diaz. Ja beriem ako osobne Diaza buď prvé alebo druhé miesto, preto ako sa pozriem na toho Harryho Kanea. Niekto možno Harry, niekto Diaz. Za mňa ale Diaz konzistentný celý rok. Vravím, najlepší za mňa stoper jednak Premier League, jednak na svete, celý rok. Rudy 10., čiže druhý najlepší. Diaz vyhral titul v Premier League, vieme, aký tam mal impact.
je to za mňa porovnateľné s Van Dijkom a možno keby mal Diaz hype toho Van Dijka, tak je v prvej trojke, alebo možno je vyššie. Do toho ešte nejaký Carabao, nejaká menšia trofej. Na Eure možno nebol tak výrazný ako celé Portugalsko, ale za mňa si proste najlepší stoper zaslúži to miesto. Do prvej peťky som ho už nevidel, tam mám ďalších 5 raketiakov, cez ktorých podľa mňa už proste jednoducho vlak nešiel. Ty tam máš vlastne celú to peťku inú. Nechápem ako, ale už vyše som ho dať nevedel, ale myslím si, že to 6. miesto je aj tak veľmi pekné a ja som nechápal, že ako Diaz mohol byť nejaký 26. v nominácii, akože Zlatej lopte originál, najlepší stoper na svete, to je za mňa totálny, jeden z najväčších failov celej Zlatej lopty, takže Diaz brutálny. Ty tam máš teda Rudigera ako najlepšieho, ja Diaza, ale som rád, že ich tam máme akože oboch v tej vyššej nominácii, že sme na nich nikto nezabudli. Yes, 6. místo, je tam jeden z tvých oblíbenců a je to má boj hrozně nedoceněný kluk Tomík Müllerů. Prostě 12 gólů, 29 asistencí, to je prostě šílený. Já mám pocit, že nikdo víc asistencí neměl. Nemal, Müller byl v tomto směru nejlepší. No, tím, jestli je klíčový nebo není klíčový pro Bayern, tam ani není otázka. Byli výborní v Lize mistrů, vyhráli Bundesligu a na něm, on byl fakt jeden z těch nejdůležitějších hráčů. Řekl bych prostě třetí nejdůležitější hráč Bayernu. Fakt jako rozdílový hráč. Tam podle mě jako ty jsi měl někde vysoko úplně, ne? Třeba 11, 12, 13, něco takového, ne? 11, Müller. 11, no. Tak to není zas o tolik. Já ho mám No, i když jo, ty vole, to je skoro jednou tolik. No, takže za mě Müller prostě v té top 10 musí být. Já ho mám na 6. A hele, já to beru hodně tak, že prostě obecně se hypujou hráči Barcelony, Real Madrid a Premier League. Já s tím souhlasím. Tak to jakože je. A právě na tyhle hráče z Bayernu se zapomíná a za mě prostě Bayern je momentálně teda s Liverpoolem nejlepší klub na světě. Ale Liverpool kvůli tomu i jakým způsobem funguje jako celek prostě. Ale za mě Bayern, pokud se bavíme o svých 5 letech, tak Bayern je prostě jednoznačně nejlepší klub na světě. Takže prostě dlouhodobá jakoby výkonnost, ale samozřejmě čistě i za výkony v letošním roce, kalendářním 21. Tomík Müller, 6. místo, here we go. Já si souhlasím, že ty hráči Bayernu vlastně dostávají hype a my jsme to vlastně v té našej minuloročné Zlaté lopte podle mě dost pěkně jakože vystihli, že jsme tam mali Kimicha Müllera a Levu, myslím, na prvých 4 místech, jakože obidvaja. Za mě ten rok prostě museli trošku klesnout, už tam nebyla možno tá Liga majstrov. Čo myslíš, že by byl Müller horší než minulý rok? Tak samozrejme, jednak asi čísla išli dole, to je za mňa asi fakt, tam minulý rok to bolo podľa mňa oveľa lepšie. A skrz akože Liga majstrov vyleteli skoro, nevyhrali to, takže asi kvôli tomu ich máme nižšie, ale akože ono to nie je až také hrozné byť 11. najlepší na svete. Ne, jenom je to asi ta Liga majstrov prostě zadovážila, že keby prostě boli vyššie v tej Lige majstrov, keby boli v semifinále, finále, čo sa možno aj očakávalo, aspoň ja som teda očakával minulého roku od toho taky Bayernu, tak by určite boli všetci Kimmich, Müller prostě v prvej peťke, v prvej šestke. A teraz skrz to, že prostě ta Bundesliga, jo, nechcem podceňovať, ja mám Bundesligu akože veľmi rád, ale tam sa ten titul ako nejako od nich všeobecne očakáva, a že už ho možno až tak akože neberiem akože nejak výrazne do plusu, aké to vyznie možno trošku hnusne a blbo, ale tá Liga majstrov, že keby tam bolo možno to semifinále alebo niečo, tak by som ich mal všetkých o dosť vyššie, no teda. Takže asi, asi toľko. 5. miesto, pokračujeme, nemecká Bundesliga, Erling Haaland. Stejný. 38 gólov, 15 asistencií na klubovej úrovni, asi niečo pridal, na Eure teda nebol, hej, tak samozrejme to nemôžeme nejako ani pre mňa hodnotiť, ale veľmi dobrý rok v Lige majstrov to drtí, ťahá celý Dortmund a všetci čakáme na to, že kam prestúpi a ako to bude drtiť v tej inej lige, respektíve v inom týme a tešíme sa na to, takže Haaland 5. miesto za mňa akože jednoznačne teda. Jo, a já mám Haalanda taky na 5, takže ty čísla jsou fakt extrémní, jakože on má 38 zápasů, 38 gólů a 15 asistencí. Absolutní magor. To je fakt magor.
takže jako blázen. Že třeba Mbappé má lepší čísla, má o 2 góly víc a o 3 asistence víc. Ne, sorry, gólu má míň. Má o 1 míň gól, ale o 3 asistence víc. Ale to zároveň i o 10 zápasů víc. Že Haaland, je, jak byl i zraněný nějakou část té sezóny, tak stejně to tam sype. Je to blázen, absolutní mašina. Jako. Takže máme ho na stejném, na 5. místě. Myslím, že asi 4. schoda. Jo. A teda a se už teda nezhodujeme. Nakonec bude jenom 5, protože první 4 se neschodnem a na 1. místě asi jo. Jestli ne, tak končím. Asi se nezhodneme ani na 1. Ano. A 4. místo co? Za mě. Zdravý, pro boha, co s tím teď uděláš? Ježíš, koho máš prvního, ty Magore, ty vole. Já nechápem ty tvoje jména, já tu mám moju 1. štvorku, kterou jsem jednoznačně z fleku napísal. A ty vlastně z těchto hráčů tam máš možno jedného. 2 tam budu mít. A ok, tak asi 2. Tak snáď aspoň na tom 1. a 2. místě se zhodneme. A ne na 3. a 4. Aspoň teda dúfam. A za mě 4. místo Karim Benzema. Sice áno, bez veľké trofeje. Kámo, jenom sorry, že to skáču. Ty tam vôbec nemáš Ronalda? Mám Ronalda, veď som rozprával 7. miesto, nie? Aha. Som povedal, okay, že máme to myslel, rovnako. Tybo. Že to máme rovnako, som povedal. Jo, okay. Jo, dobrý. 4. miesto, Karim Benzema. Vravím číslami, Haaland má možno lepšie čísla. Nevravím, že nie. Ale za mňa Benzemov vplyv na celý Real Madrid, na to, ako tam ide... Proste toto je one man show celý rok. Teraz sa chytil Vinicius. Čo sa týka, ak by to nemalo byť iba o číslach, čo u mňa v mojom prípade akože fakt nie je, tak hráč do kombinácie, hráč, ktorý to vie dokonca aj sám rozhodnúť, hoci to nie je nejaký dribler, ale on si tú šancu vie aj sám vytvoriť. Skvele kombinuje, nemá prakticky problém s ničím. Vrátil sa do repre, bol na Eure veľmi dobrý, dal tam góliky. Takže za mňa Benzema, aj vzhľadom na aktuálnu formu, ktorú stále drtí v tomto kalendárnom roku, keď sa bavili o tých top futbalistoch, tak za mňa Benzema aj v top 3 aktuálne musí byť za mňa v 1. štvorke. Ja fakt Benzemu nižšie, no nemohol som dať Benzemu nižšie. Hele, v čem si myslíš, že Benzemův vliv väčší než Haalandův? No, takže... Bolo to také, no, že... Tam není rozdíl prostě. Oba dva mají obrovský vliv. Na Haalandovi stojí celý Dortmund. Súhlasím, ale prostě... Na Benzemovi celý Real. Súhlasím, ale nejak to prostě... Nejak prostě musíš dať niekoho na to 4., niekoho na 5. Ja nevravím, že to bolo také... Ja som povedal, že 1. 5 bola jednoznačná a medzi niektorými hráčmi sa rozhodovať je veľmi náročné. Že mám také skupinky hráčov, kedy proste som nevedel, akože reálne, fakt keby to robím druhýkrát, tak ťažko mi je vybrať, že nejaké skupinky mám, že nejaké meno, ktoré bolo jednoznačne lepšie ako to meno predtým. Ale potom mám takých 3-4 hráčov, ktorých je podľa mňa veľmi, veľmi ťažké a veľmi náročné akože rozhodnúť sa, že kto má byť na nejakom inom mieste. Áno, že niekedy fakt 7, 8, 9, 10 sú hráči skoro jednej úrovne a ja ich chcem nejako umiestniť a musím ich nejako umiestniť. Ale potom je 11, ktorý suverénne je 11 a na to 10. miesto absolútne nemal. A toto je podľa mňa, že toto je podľa mňa ten prípad, že rozhodovať sa medzi Haalandom a medzi Benzemom, že koho dať vyššie, bolo fakt pre mňa veľmi náročné. Za mňa obidvaja sú výborní futbalisti a je to skôr také, že možno pocitové, alebo možno nejaká sympatia, priznám sa, alebo niečo, ale fakt akože veľmi náročné sa rozhodovať medzi práve týmto príkladom, ale nejako ich chcem umiestniť, hej. Za mňa vravím 1. 5, ale jednoznačne oddelená od tých ďalších miest, od tej 6, 7 a 8. To zaručenie, ale vravím to 5., 4. miesto, možno aj to 3., ktoré tam mám, je také, že veľmi subjektívne a keby sme tu 10 a máme zoradiť tých 3 hráčov na nejaké miesta, tak asi by sme sa nezhodli ani viacerí, takže nejaký reálny, akože nejaký dôvod tam asi ani nemám proste. Nejako som to musel usporiadať, tie mená za mňa proste Benz, možno rozhodla práve aktuálna forma, že Haaland je zranený a Benzema to drtí celý tento kalendárny, celú túto sezónu, tak možno preto. No, jo, ja s tom nesúhlasím, pretože Haaland byl podľa mňa ako, že i číselně ve všem jako lepší. Má víc gólů, víc asistencí, míň zápasů a jeho vliv na Dortmund je jako stejně obrovský jako vliv Benzemy na Real nebo Salaha na Liverpool. Že podle mě v tom není rozdíl. To aj tak tvrdím. Já jsem povedal, že Salaha mám 3. a vravím, že 5-4-3 je velmi těžké zoradit a já s tím jakože to len dokazuje, že ich mám na nějaké jedné úrovni, ale musel jsem ich nějak umístit a nějak ich dát tam. No.
Jo, OK. Já mám, jo, pátý, teď je čtvrtý, že jo? Jo, čtvrtý. Yes. Čtvrtý místo zase nepopulární velmi. No, to ani to nerozprávaj, lebo ty si teraz... Zdravím fanoušky Barcelony. Ty si to, no. Ne, hele, je tam Leoš na čtvrtém místě. Za mě jako to, že to vyhrál, prostě... Není to za mě OK, protože já jsem to psal i na Instagram, že to je, za mě to je úplný skandál, že to vyhrál a nebyl za žádnou cenu, nebyl lepší než Lewandowski. Nebyl, ani keby, ani keby si hodnotil iba do toho 24. oktobra, lebo tam majú aj čísla veľmi porovnateľné do toho kopa. Za mňa to je skoro 50-50, povedal by som. Keď to fakt hodnotíš do toho 24. oktobra. Hele, neviem, aký ty čísla boli do 24. oktobra. Ja to beru proste do 30.12. No. Ja ti to kľudne poviem, ja som si to snímkoval a vtedy možno trošku prehodnotíš názor na tú zlatú loptu, že nebolo to teda až také, ja som si tiež popravil, ja som bol tiež možno do nedele tým leva, ale potom som si dohľadal staty do toho losovania a my musíme akceptovať pravidla zlaté lopty, že takto je nastavené, hoci s tými nesúhlasíme, a ak sa pozrieme na statistiky do toho 24. októbra, tak Messi 49 zápasov, leva 45, góly Messi 40, Lewandowski 54, asistencie. Kámo, jak môže mi 40 gólu, když má 32? To je celkovo. Jo, tam je i repre, jo. Aj to repre. Dal tolik gólu v repre? No, tak som ti povedal, že dal 5 na kope, myslím, a potom nejakých troch asi nejaké kvalifikácii. OK. Takže celkovo má Messi 40, Leva má 54 aj z repre, a asistencií má 16 Leoš a Leva má 8. Čiže kanadské body Messi 56, Leva 62, s tým, že Messi má tú kopu, nemá titul, má Copa del Rey, a Leva má Bundesligu. Takže za mňa toto 24. októbra bol tesný súboj. A za mňa by to bol stejne all the way Leva. Kdyby to bolo do 24. Protože ja chápu tú kopu. Súhlasím. Kvalita tý kopy, ako sorry. Ale kdy naposledy nejaký tým z Jižní Ameriky vyhrál mistrovství sveta? Jasné. To bol snad v roce 2002, ty vole, nebo kdy. Ja chápem, len dlho sa zase mi si mu vyčítalo, že tú kopu nevyhrál. No, ja vím, ale reálne, podívej sa na kvalitu Brazílie. Jakože, kdo je v té Brazílii, jakože tam, a nebo podívej se na kvalitu Chile, ty hráči, tam už nikdo není, tam hraje v základu Alexis Sanchez, ty vole. Jasne, já chápem. A kvalita Uruguay, víš, že nejsilnější týmy na kopě, Uruguay, Chile a Brazílie. Uruguay a Chile jsou úplně v píči. Tam ty klíčoví hráči jsou Vidal, Sanchez v jednom týmu a v druhém týmu Suárez, Cavani, které je dohromady 80. Mhm. A zbytek týmu jako nic prostě extra. Tam nenajdeš nějakýho fakt top jako hráč a celkově ani ty hráči nejsou nějak extra zajímavý. Takže tyhle týmy nic. A jediný, kdo je mohl jako porazit, pokud se neporazí ta Argentina sama, tak je Brazílie. A upřímně, Brazílie, nevěřím tomu, že ani Argentina, ani Brazílie něco udělá na mistrovství světa. Že by se měli dostat do semifinále. To prostě tomu vůbec nevěřím. Jako. A reálně víš, kdo je jako v Brazílii nějak top? Momentálně ty jejich největší hvězda je Vinicius, kterýmu se teďka jako nejvíc daří. Ale kdo tam je? Jako, že tam, jako máš tam dobrý hráče. Coutinho, Firmino, Fernandinho a tak dále, ale to není za mě jako nějak top tým. Takže jako sorry, ale vyhrát něco takového, to jako mistrovství Evropy má pro mě mnohonásobně větší hodnotu než Copa America, nesrovnatelně, protože ty týmy jsou tam úplně na jiné úrovni. Já s tím souhlasím, ale vravím, že do toho 24. oktobra jsou aj tak ty staty velmi podobné. Já by som to dal tiež Levovi, celkovo za ten prínos aj všetko, čo Leva prostě pre ten Bayern urobil v tomto kalendárnom roku, ale vravím si, že keď som to tak zhodnotil, že 24. október, že Messi tam odohral iba 6 zápasov z novej sezóny, ktoré neboli dobré síce, ale iba 6 zápasov. A keď to dá všetko nejako dokopy, tak proste veľmi tesný súboj. Ty to hodnotíš už o nejaký ďalší, už nejaký ďalší mesiac. Jako ja viem, ale i tak proste prišiel proste do nový sezóny a v tej nový sezóne neukázal nič. Ja vravím, ale bavíme sa teda o zlaté lopte stále, hej? Já vím, ktorá je 24. októbra. I do 24. októbra neukázal nic. Ale tam je, a v těch zápasech, tam je strašně, třeba dal góla, tam je málo, tak on ani nehrál dobře. To nebylo, je, že by byl já vím, ale tam je málo zápasíkov strašně. To nie je nějaká vzorka. Fakt tam je 7 zápasov, které nastoupil. Takže, ale v kolika z nich byl nejlepší hráč? Ani jednou, podle mě. Teraz poslednom asi. No ale ten už se nepočítá do toho... Do zlaté lopty určitě ne. Takže já s tím úplně souhlasím, ale vravím, že za mě ten souboj
do toho 24. októbra a čím by sme ten interval skracovali, že ku septembru, tak súboj Leva Messi by bol viacej vyrovnaný. A čím ideme viacej k tomu 30.11., čo máme dneska, tak tým je väčšia medzera medzi Levom a Messim. Ja s tým súhlasím. Hej, takže, ale za mňa by aj tak teda Messi nebol na 4. mieste, bol by ešte teda vyššie. Aj napriek tomu, že do toho 30.11. proste klesá jeho výkonnosť, pretože vieme, že Messi sa aktuálne tak trápi trošku v Paríži. Jo, chápu, no. Já ho upřímně mám na 4. místě, ale když ty vole, jakože zpětně jsem ho tam vůbec neměl, já ho měl asi na 6. nebo na kolikátým. Mm-hmm. Než jsme to, a ty jsi mě do toho trochu přemluvil, abych ho dal výš. No, toho Messiho jsme si... To asi teď lituju, ty vole, protože bych ho nechtěl mít. No. Ale jako je tam ta kopa, takže... Jako jo, a za tu Barcelonu hrál minulý rok dobře, to není o tom, že by nehrál, ale Haaland měl lepší čísla, Benzema měl lepší čísla, Mbappé měl lepší čísla. No, len dopověd, aby to bylo jasné, že ty to hodnotíš k tomuto dňu. No, ke 30.11. Prostě Mbappé, Benzema, Haaland měli lepší čísla. Miller měl o trošku horší, ale ne o moc, o dva kanadský body. Mhm. Salah o 3 kanadský body, horší. Jakože... Hele, já ho mám 4. ale upřímně jsem se nechal trochu zvyklat, protože já vím, že v té Barceloně hrál minulý rok skvěle. Ale to, jaký výkony, to není jenom o tom, jaký... To není jenom o těch číslech, že nemá nebo není produktivní teďka v té Paříži. Dobrý, teďka se to zachránil 3 asistencema na konci, jo? Ale on, kdyby nedal ty 3 asistence, tak nemá ani dvouciferný počet asistencí. On by měl prostě 9 asistencí v ligových soutěžích za klub. Jo, za klub. To je prostě nic, to je nic úplně. Já se bavíme o Messim, tady všichni víš, jsou hotoví z toho, že on ničí jako asistence. On by jich měl 9, kdyby nedal teďka 3 asistence v posledním zápase a zase nevybouchl internet klasicky. Jo. Ale dobrý, má jich 12, má 32 gólů, jako je to samozřejmě výborný, ale ten hype, který okolo něj je, hele, mě jde hlavně o tom, jaký je jeho přínos pro hru. Kámo, on v momentě, kdy nemá míč, tak ten borec neudělá ani jeden krok. Jo, tak to vieme. Tak jako upřímně, Messi je nejvíc línej fotbalista na světě. Nikdo na světě není línější. A jako srovnávat to s Ronaldem, no chance. Hele, Messi, kdyby byl v Premier League, tak se úplně posere. Ale že posere. Jako upřímně, mě fakt mrzí, že není v Premier League, protože když si vemu, jakou Ronaldo dostává bídu za to, že nepresuje, přitom on prostě se chová tak, jak se chová 85% klasických útočníků, tak Messiho by sežrali podle mě ty lidi. Jakože za to, hele, já jsem viděl pár zápasů Paříže a jako je pravda, že kvůli Messimu si tu Paříž prostě pustím, ale já jsem viděl několik jeho zápasů a to je fakt šílený. On ne, že nepopoběhne, ale on ti neudělá krok ani v chůzi jako zpět. Takže to je za mě jako úplný skandál. Já vím, že když má míč, je výborný a tak dále, ale letos není. On ani s tím míčem není. A celou dobu mu to zachraňovalo to, že on byl absolutní bůh s míčem na noze. On když něco je to prostě talent od Boha. Messi je za mě největší talent, který se kdy narodil na světě. Nikdo podle mě neměl nikdy v historii větší talent. Ani Maradona, ani George Best, ani nikdo jiný. Prostě podle mě Messi je největší přirozený talent na světě, ani Ronaldinho. Takže. Ale za mě prostě ten přínos pro jeho momentální Paříž, ne že by byl plusový, ale za mě ještě hodně negativní. Protože to, my to hlavně vidíme i třeba teďka v té Lize mistrů. Kámo, to, jaký zápas odehrál proti City, to bylo úplný otřes. A hlavně, oni prostě kvůli, jasně, Neymar se trošku vrací, ale taky to není nic moc. Mbappé se taky nevrací. A ten hraje v útoku, od toho to ani nikdo neočekává od 9, aby tam běhal k vlastnímu vápnu, že jo. Ale prostě způsob, jakým i on se vrací, to je pro toho krajního beka, který hraje proti němu, úplný zázrak. A pokud v tom zápase nedá 2 asistence, tak je pro ten tým za mě jakoby spíš prostě negativní. No. Mm-hmm. Takže to je můj point, mám ho na 4. a upřímně, kdybych to dělal znova, tak ho nedám ani na 4. Nedám ho prostě na 4. Dal bych Haalanda s Benzemou, víš. Já s tím nesouhlasím, no ale... No a jako za mě nemá ten vliv, že bych si řekl,
ty pičo, on úplně, že veme a teď prostě se všichni z té páři, že poserou. Možná to bude jiný, možná se vrátí k tomu, co předváděl na začátku roku v Barceloně, kdy neměl dobrý rozjezd minulý rok, ale potom byl výborný a potom tam během 4 zápasů nasázel 12 gólů a to se klidně může stát i letos. On je fakt talent od Boha. O Messi je za mě famózní fotbalista a největší talent v historii. Ale ty výkony, který předvádí momentálně, tak za mě nejsou ani na základ Paříže. Mm. Nejsou prostě. No v žádném případě ne. Mm. A proto, aby byl i výš... A je to prostě velká část té sezóny, když si to vemeš. Je prostě 30. listopadu. To je velká část té sezóny. Mm. To není, že by 3 zápasy, 10 zápasů hrál špatně, ale to je, my už jsme skoro v polovině roku. Nebo v polovině sezóny, sorry. No. Ještě nie. 13. Ve třetině, ve třetině sezóny. Jsme jako ve třetině sezóny a furt jako ve třetině sezóny a nepřevedl jako zatím vlastně nic. Mm-hmm. Kromě toho, že teďka dal 3 asistence Sané Tien, gratulujem. Mm-hmm. Ako vravím, že u mě těž Messi sa, akože, sice on se v tom rebličku oproti Zlatej lopte nepohol v mojom, ale prostě, že čím ideme ďalej, tak Messi sa prepadáva, ale za mě sa neprepadol teda pod nějakého hráča. Až tak nie teda. Hej, neviem. A ty ho máš prvního jako? Nie, druhého. A tak se propadl, protože on byl v první, že on... A ako, aha, pardon, ale ja som tak myslel, že akože v tom mojom rebríčku, či už k tej zlatej lopte, ktorá sa robila k októbru, alebo k tej, ktorú robíme my teraz, že akože sa neprepadol o priečku, ale proste tá medzera medzi ním a môjim víťazom sa samozrejme akože rozširuje. Že na tej zlatej lopte k tomu októbru je podľa mňa malá tá medzera medzi tými dvoma hráčmi by bola. A keď to robíme teraz o ten mesiac a nejaký pol neskôr, tak tá medzera je podstatne väčšia, ale stále ho mám proste na tom druhom mieste. Stále ho na tom druhom mieste. Vravím, neviem, možno príliš veľký vplyv dávam ten Kope, že ja ju tak nehejtujem, nekritizujem. Bol tam famózny, v Barce bol famózny, doslova vynikajúci, takže ja som ho mal stále na druhom mieste, ale tým pádom viete už moje tretie, viete moje druhé miesto. Na treťom mám teda toho Salaha, to som už povedal, k nemu som sa už vyjadroval. Luky, ty nemáš tretie miesto, takže môžeš povedať tretie a aj druhé kľudne, keďže ja už mám aj Messiho prezradeného. Jo, takže ty máš čtvrtý miesto Benzema. Tretie Salah, druhé Messi. OK, ja mám teda čtvrtýho Messiho, druhej má boj a momentálne... A tretie? No, třetí. Sorry, takže třetí, už jsem vylašoval druhý. třetí místo za mě má boj, který ho máš někde 19. Skandál, absolutní skandál. Má boj Kimmich, prostě... Ty máš koho druhého? Pre boha. No, myslím si, že ti to dojde velmi rychle, ale... Mně to došlo. No, takže za mě jakoby třetí Kimmich... Jeho vliv na Bayern je absolutně šílený. Já vím, že nemá takový čísla jako Müller ani jako Leva, ale za mě Kimmich je to, že se přesunul do středu zálohy, ty vole, bylo nomé jedno z nejlepších rozhodnutí v historii trenérů, ty vole. A to, za mě Kimmich je nejlepší změna postu hráče, kterou jsem kdy zažil. Jsem nikdy v životě neviděl hráče, který by... On už na pravém beku byl dobrý, velmi dobrý. Ale on je za mě bezkonkurenčně nejlepší defenzivní záložník. Ale že bezkonkurenčně. A i prostě z té jeho pozice. On je nejníž v pozici, aby jsme ho přirovnali. On je v pozici, jako je Rodri v City. Nebo Fabinho v Liverpoolu. To je pozice, kterou on hraje. Nebo Jorginho v City. Teda, sorry, v Chelsea, nebo Jorginho v Chelsea. To je pozice, kterou on hraje a ten borec stírá 6 gólů a 10 asistencí letos. Minulý rok to měl ještě lepší, minulý rok jsem měl, myslím, druhýho. A letos za mě i z téhle pozice mít takovýhle čísla je úplný extrém a za mě Kimmich, prostě koukat se na Kimmicha je úplná radost. Takže Kimmich třetí a to je jednoznačně největší rozdíl, prostě 17 míst rozdíl u Kimmicha. To je jako, hele, mně je jasný, že tohle nebude žádná populární volba, ani si tím nezískám srdíčka, ale za mě prostě Kimmich, no, takže je tam, má boj, třetí. A druhý, to už je asi jasný z těch hráčů, o kterých jsme mluvili, je to další Němec, ale který teda hraje v Anglii, Rudiger, za mě momentálně nejlepší stoper na světě, co se týče aktuální formy. Je to blázen, je to prostě úplný magor. Vyhrává osobní souboje, je spolehlivý, nedělá chyby, hraje v momentálně nejlepší defenzíve na světě a je v ní nejlepší. Za mě
hráč, ani nevím, jestli byl vůbec v té nominaci Rudiger, teďka upřímně. Nebo. No tak to je úplná šílenost. Ale hráč, který by si hrozně moc zasloužil ten hype a věřím, že jestli bude takhle dobře hrát do konce sezóny a Chelsea vyhraje ligu, tak věřím, že příští rok už bude nejenom v nominaci Rudiger, ale že bude i jeden z těch, který budou prostě hodnocený hodně vysoko. A on, za mě vliv jeho a vliv Van Dijka není rozdíl. Za mě v tom prostě není rozdíl. Když Liverpool vyhrál ligu, prosím? Je rozdíl. Jak to? Mediální. To je pravda, mediální, no. To souhlasím, no. Takže, a to je za mě ale fakt jediný, protože Rudiger, já nevím, proč to u Diaše nemám, já fakt nevím proč, on je výborný, on je famózní, ale prostě jemu něco chybí, já nevím, já to neumím pojmenovat, ale já u Diaše necítím to, co cítím u Rudigera. Těž to mediálně, asi věci mu chybají. Diaš byl mnohem víc hypovaný než Rudiger, mnohem víc, jako to je za mě neporovnatelný, Diaš byl hodně hypovaný, ale ne tolik jako Van Dijk. Určitě ne. Ale na sociálních sítích a tak byl, jako. Jako oproti Rudigerovi to je neporovnatelné. To asi je, jako ja mám to isté, čo ty vravíš pri Rudigerovi, ja mám u Diašovi, ale ja Rudigera proste nemám v dvojke, ja mám proste v šestke. Ale yes, vlastne to, čo rozprávaš ty, ja mám proste na Diaša, ale za mňa proste šestka, no. Ten najlepší stoper, ale je to za mňa Diaš, teda. Hele, jako jo, ale já jsem zase, nechtěl jsem to mít, že hej, budu mít všude jenom nejlepší střelce, budu to tam mít, že... Jasně, jako já s tím souhlasím, tolik prostě gólu ani Kimmich ne, ale tím, jak jsou klíčoví prostě pro ten tým, tak a to, jak jsme se, já se vrátím zase k tomu Salahovi, který mám na 10. Jo, Salah je klíčový, ale prostě Salah by je gólový hráč, takže by se měl srovnávat s gólovýma hráčema. A tam bylo asi 4 hráči, kteří měli lepší čísla. Možná 5. OK. Ale je samozřejmě důležitý pro tím Liverpool. Já tomu jako neříkám, že není, ale pokud se podíváme na jeho čísla, tak jsou tady hráči, který na tom prostě byli jako líp na jeho pozici, prakticky by se dalo říct, až už bereme prostě útočník, to je jedno, jestli je pravý, levý křídlo nebo útočník, no. Ako ja to poviem tak, keby si dal Rudiger na nejaké čtvrté miesto, tak asi s ním problém vôbec, akože vôbec nemám, pretože ja mám svojho stopera na šestke, ale akože druhé miesto, to je u mňa úplne, že dekel mi odstrelilo. Akože seriózne. Ale ja som ho tam chtiel dať, pretože hele, on od ledna byl absolutní magor. Okay, ale já s tím souhlasím, ale za mě to je dekel odstrelený aj tak. Hele, nevím, jako je to vítěz Ligy mistrů a čím vyhrála tu Ligu mistrů? Defenzívou. Já finále vymazal si ty, v semifinále dostali snad jeden gól, myslím, nebo něco takového. Já vrajím, ale keby si ho mal v prvé štvorke, já nepovím ani slovo, ale druhé místo je za mě jakože totál, jakože, no dekel mám odstrelený, fakt. No, jako hele, já to beru tak, že za mě letošní rok 2021, tak Rudiger není horší než Van Dijk. V prime není prostě. V roce 2021 Rudiger nebyl horší než Van Dijk v prime. To byl, možná byli stejný, byli za mě stejný, ale nebyl za mě horší než Van Dijk v prime. A Van Dijk bojoval o to vítězství, tak proč by nemohl Rudiger? Ty vole, tak já jsem jakože úprimně zvedavý, že ku komu sa ľudia akože priklonia, lebo máme to určite fakt úplne... Jako za mňa určite k tobe, kámo, pretože máš tam víc ako takových tých hráčov, ktorí... Ja mám proste Salaha, ktorý je miláček lidí na 10. že jo? Messi to stejný, je na 4. a tak. Víš, akože ale... je to o názor... ja som taký zhravý, je to ale o názoroch, je to o názoroch a ty si to akože každého si nejako zhodnotil, nejako obhájil s svojimi nejakými týmito, ale som strašne zvedavý a som strašne zvedavý aj na tie ďalšie desiatky tých ľudí. A že či sa budú viac podobať na tú moju, alebo na tú tvoju. Ja som akože mega zvedavý. Fakt to je asi... No my sme sa... Že sa nezhodneme akože na miestach, ja neviem, 30 až 10 som čakal. Hej? Lebo proste, tam je proste veľa mien a vravím. Je to tam odskupinkované, že niekto je 15, 11 a skoro sú na rovnaké úrovni. Ale že my sa v prvé desiatke skoro nezhodneme v ničom. Ale tak jako my ty hráče máme skoro stejný, když jsme tu top 10. Já to mám prostě Salah, Mbappé, Ronaldo, Benzema, Haaland, Messi. To je 7 hráčů, který jsme se shodli z 10. Jenom je máme na jiných umístění. Jo, jo, ale prostě ne, jakože za mě být 8. a být druhý je jakože velký rozdíl. Lebo druhý jsi už jakože druhý nejlepší na světě. Keď si 8, jakože prvá desítka menami asi on ten Jorginho tam nie je teda. Ty tam máš niekoho iného. Ty tam máš Tomika Millera a ja tam mám Jorginha, ak sa nemýlim, a Kimicha vlastne.
ale že sa nezhodneme ani akože v prvej trojke alebo v prvej peťke menami, tak toto je za mňa škandál. Lebo minulý rok sme sa zhodli umiestnením asi nie, ale mali sme tam Tomika Millera, mali sme tam Levu, mali sme tam Kimicha, mali sme tam Messiho, Ronska, neviem koho, už presne. Ale zhodli sme sa vo väčšine, aspoň v tej prvej peťke. Ale že sa tu nezhodneme ani v prvej peťke a jedine na víťazovi sa zhodneme, že máme proste Roberta Lewandowského obaja prvý, typujem. Typujem. No jasne, tak ako kámo, ako sorry, ale... Tak, jako Lewandowski, tam není o čem, že jo. 51 gólov, 5 asistencií na klubovej úrovni, respektíve, ak tam pridáme aj tú repre, tak 54, ak sa nemýlim. A pripomínam 40 zápasov. Presne tak. Akože za mňa jednoznačne, či sa bavíme o zlaté lopte do októbra, v tej našej zlaté lopte proste Lewandowski je prvý. U mňa akože v oboch prípadoch, či by som hlasoval do tej oficiálnej zlatej lopty, alebo či to vyhlasujeme my teraz takto na YouTube, na našom kanáli, tak jednoznačne Leva prvý. V oboch prípadoch u mňa. To... Určite, tam není o čem. Jako, to je za mňa úplný skandál, že to nevyhrál, je to ostuda. Je to ostuda, za mňa ostuda, že Lewandowski nevyhrál. Vravím, v tú oficiálnu za mňa až taká ostuda to nie je, ale vravím, tá medzera sa prehlbuje, čím ideme ďalej k dnešnému dňu, hej, alebo ďalej do budúcnosti. A, takže Lewandowski, obaja prvé miesto, som rád, že sa zhodli aspoň v tom. A that's it, asi to je všetko. Prážová 26, pozdravujeme Bruna ešte raz. Bruniče je bůh, ty vole. A já se omlouvám. Ty Bruna jsem fakt dojebal hrozně, ale kámo. A hlavně víš jak, já jsem prostě celou dobu, já říkám, jo, dám ho tam na ní, prostě nemůžu zapomenout, že jo. A řešil jsem to skrz to, že jsem ho jako, věděl jsem, že ho nedám do top desítky prostě, Bruniče. Mm-hmm. Tam jsem věděl, že ho prostě určitě nedám, že tu top desítku jsem měl jako první napsanou. A tam jsem měl těch 10 hráčů, který jsem věděl, že s nima hýbat nechci. Hmm. Ale říkám, tak na Bruniče nemůžu zapomenout. A já bych ho, jako, stejně bych ho dal na to 11. A no, ty vole, pak se stane tohle. No. Ale no, já pak nejím úplně zapomněl. Já jsem se těž toho bál, lebo těž jsem tam prostě těch hráčů jakože brutálně premazával, vymazával a bál jsem se, že někoho, taky. A bál jsem se, že někoho vymažem a už ho tam nenahodím. Takže preto som si to aj dával na Instagram, že nejaké mená som si to kontroloval, že mi tam práve nikto nevypadol a som rád, že mi tam nikto nevypadol. To som zapomnel doplniť na začátku, že si jel od začátku na srdíčka, takže si na Instagramu zistil, kdo je nejlajkovanejší, aby si to pak mohol dáť. Že... to vôbec nie, už som mal rebríček hotový. Tak, je to tak, lidi ti odhalili, nebo ja som ti odhalil. Už som mal rebríček hotový a idem tak trošku z pamäti, čo si pamätám, tak šokoval ma u mňa teda, u teba, pardon, Trent, za mňa hodne vysoko, akože úplne. Ďalej ma šokoval, toho Rudigera ešte, akože celkom viem pochopiť, že je pred Diašom, ale to, že na druhom, to ma tiež, akože plne proste dekel mi odstrelilo. No ale dobře, ale čistě faktově, měl podle tebe Rudiger v roce 2021 menší vliv než Van Dijk? Proste za mňa ten... No ano nebo ne, odpověz. No odpověz. Nie, za mňa mal ten vplyv Diaz. Decid. A mám ho na šestke. No dobře, a proč ho máš na šestce a nemá, jakože a Van Dijk by si dal tehdy taky na šestý, jo? No, vtedy som asi mal nejakom piatom, ak sa nemýlim. Ale... Nejak tak. Prostě. Tehdy sme to nedělali, podle mňa hlavne. A tak to je ale iný, jakože... iný rok proste asi, ja neviem, tak... Ne, já s tím nesouhlasím. Já s tím prostě nesouhlasím. Já si myslím, že jako i stoper může být naprosto klíčový, že... Tak s tím souhlasím. Mám že, dvoch prvé desítky. A to Rudiger, kámo, jak můžeš být lepší než Rudiger v roce 2021? To nejde. No keď si Diaz. To nejde být lepší. Kámo, hele, i takhle, když to přirovnám k tomu, i k tomu Messimu, já vím, že je to každý jiný post, ale Rudiger byl od prvního do posledního dne hodnocení famózní. Od prvního do posledního. Má ligu mistrů, Messi má kopu a ať už se to porovnáš na výkony nebo na trofé, tak Rudiger vyhrává. A to je jenom jakože můj jako point, proč jakože... Já třeba s tím Messim na druhém místě extrémně nesouhlasím. No. To je jakoby... Chápem, ok. Já teda Messi druhý. A ještě bych chtěl u těba... Čo ma akože šokovalo a akože ani s tým, proste nesúhlasím, je ten Kimmich na treťom mieste. Minulý rok, či minulú sezónu áno, teraz, keby som mal v prvé desiatke, poviem si ešte OK, ale že tretie miesto je za mňa prepal. Takže toto ma prekvapilo, že Kimmich ako, že tak vysoko, že keby bol v prvé desiatke, poviem si, že
OK, ale toto ma ako fakt šokovalo. Ďalej, ako som už povedal, ten trend. A kto tam ešte? Kto bol taký tam, ešte taký, čo ma šokoval? Rudiger, to som už povedal tiež na druhom mieste, že tomu, čiže mi Dekel odletel. Millera som mal vysoko ešte. A to tak ešte celkom beriem. Ja som mal 11, ty si mal nejakú 7 alebo 6, či niek tak. Že to by šestku, sa... No. Šestku, to ešte tak celkom, že to mi až tak Dekel neodletel z toho. Ale... A to je asi všetko, už si nepamätám niekoho iného, čo by som si povedal, že ten úvod sme mali trochu rozdielne mená, že niekto do tej 25-ky vošiel, niekto nevošiel, ale vravím, ten Rudiger, možno ten Salah, kámo, ešte na tom 10. mieste, tak toto ma akože fakt šokovalo. Ale ja s tým Salahem fakt doteď proste nesúhlasím, pretože za mne, akože v čem měl väčší vliv než... než Haaland nebo Benzema, který mám jakoby před ním, nebo Mbappé prostě. No jak mám českých pokope. Haaland, Benzema, Salah. Na Mbappého máš ale třeba hodně daleko, to máš na 10. nebo 9. 9. Mbappého. Já taky, no. No. A hele, asi názor, jako každý to prostě jako to, no. Každý. Jako za mě klidně mohl být výš, ale prostě číselně je horší než všichni nad ním. Je číselně teda lepší než Ronaldo. A Ronalda mám nad ním výš kvůli tomu, kámo, že on dával tak jako prostě teďka rozhodující góly, že United byli tak v kundě a on vždycky tam dal góla. Mm-hmm. Že to byly fakt 3-bodový góly po každý a že ty United byly úplně v píči. A on vždycky tam něco vystřelil nebo něco podobného. Chápem. Takže proto ho mám jako Ronalda před ním. Mám ho teda na 8. A je to jediný hráč, který je míň produktivně je před Salahem vlastně. Pokud nepočítám samozřejmě Rudigera s Kimmichem, že jo? Hej, vrám, toto má akože fakt u teba akože že šokovalo, že proste ten Messi na štvrtom, no vravím, že akože tá forma, jeho výkonnosť ide dole, čím ideme bližšie k tomu dnešnému dátumu. Dajme tomu. No a kámo, Bůh ví, jaký by byl na konci roku, že on jestli takhle bude pokračovat, tak jako na konci roku by byl u mě 10. že jo? U mňa by tiež samozrejme nebol druhý. To, keď tak bude pokračovať v tej forme, ktorú má. Samozrejme môže zase zasypať góly a pak bych řekl, že bych ho dal druhýho. Že? Jasné, jasné. Ono sa proste toho môže hodne zmieniť. Samozrejme. Jo, ale vravím, že ten Kimmich s Rudigerom, akože to ma fakt prekvapilo. Trend v 25-ke, určite ma to brutálne prekvapilo. A to, že je pred Cancelom, to je ešte asi viacej. A potom nič. No, ten vravím, že za mňa Diaz proste pred Rudigerom, ale že ani jedného nemám tak vysoko ako ty teda. Yes. No, tak uvidíme, dáme to do komentářů, uvidíme, jak budou vypadat i sestavy těch lidí. A ty vás na to těším, to jsem zvědavej, jak budou vypadat ty top desítky těch lidí. Jakože jak budou vypadat, určitě napište do komentářů vaše top desítky. Já jsem fakt zvědavej, jak to se řadí, to pořadí. Já těž. A já na, těž. To jsem, na to jsem hodně jako zvědavej, no. Ja sa osobne stavím, že jednotka, a ešte podotýkam, robte to k dnešnému dňu, respektíve dňu, keď robíte podcast. Nerobte to do 24. októbra, ako no, to robili oni. Tak to nikto ďať nebude do 24. Jo, presne októbra, tak. Robte, nejakej magor, ty vole. No len aby to tak akože nebolo, že neriadte sa tými štatistikami, ktoré boli k dispozícii k zlatej lopte, ale riadte sa tými aktuálnymi štatistikami, ktoré sú, tak aby ste urobili to isté ako my. Ale ja si popravde myslím, že... Vilko, kdybys nezapomněl, mohl bys tam dát ten odkaz na Transfermarkt, kde jsou ty čísla, góly, asistence rok 2021? Jo, na klubové úrovni teda. Yes, hele, dáme do popisku, dáme odkaz na Transfermarkt, kde si můžete porovnat hráče a jsou tam čistě statistiky za rok, kalendářní rok 2021. Jsou tam všechny pohárové soutěže klubový, není tam teda repre. Dobre, to tam pripně, to nezabudněm. No a môžete urobiť vaše top 10-ky a ja som fakt zvedavý, že či budete mať toho Messiho v prvej dvojke ako ja, respektíve na druhom mieste, alebo či sa u vás až tak výrazne prepadne ako Lukyho a potom aj tie ďalšie mená ako je Rudiger a ďalší. Ja som fakt zvedavý, ako to umiestnite, tú prvú 10-ku, pretože my sme sa s Lukym fakt akože mega nezhodli. To je niečo neuveriteľné. Je to tak, no. Kam ja som dal storku na Instagram, že keď ti práže originál povie jeho prvú desiatku, taký vydesený ksicht. A komentár jedného človeka, že počkaj, už tu mám, tento to bol chlapec, nehovor mi, že tam dal svojho Pogbu. Ježiši Kriste, ty vole, chudák pája. To ma rozosmialo strašne. Jako chudák pája, ty vole.
No já jsem na to jako zvědavej, no. Uvidíme, no. Ale ty vole, já musím dát jeden kámo komentář, hej, co mě úplně rozbilo, ty jsi to viděl, na storku jsem to dával, tak kdo mě nesleduje na Instagramu, kámo, udělá největší chybu v životě, protože to, co se tam děje, to je úplná bomba. Hele, dával jsem storku, že mě vypadl internet. Proto jsme podcast nenahrávali včera. Yes, to je důvod, proč jsme podcast nenahrávali včera, jsem tady zapojoval ty bedínky a vypadly mi pojistky a neměl jsem šroubovák, ve zkratce story, a chtěl jsem jít na chodbu, kde otevřu ty hlavní jistič, hlavní pojistky, nejenom, že jsem neměl šroubovák, takže jsem to nemohl otevřít, takže jsem byl bez internetu včera asi od 7 nebo od 8. Ale i bez topení, bez ničeho, prostě tady byla zima, kde byl, nemohl jsem ani rozsvítit nic a neměl jsem samozřejmě internet, takže proto nahráváme dneska. No a dával jsem na storku, jestli prostě je tam nějak, jestli nějaký elektrikář nebo něco podobného, a týpek, co mi na to zareagoval, hej. Kámo, já se na to musím podívat, že si přesně nepamatuju, jak to psal, ale dokonalý, ty vole. Najdeš to v mojom četě, tam to možná být rychlejší, no, ještě. To je pravda. To načítá, jak kdyby jsme byli v roce 2020. Ty vole. Už to načetlo. Jo, tady je ta zpráva. Týpek se jmenuje Mojdík. Takže zdravím Mojdíka, velký král. No každopádně, já jsem tam napsal to s tím elektrikářem a týpek mi do toho píše. Hej bacha, jestli se ti něco stane, volej toho z 18. místa. Pro ty, kdo to nechápou, tak měl by, kdybych se mi prostě něco stalo a třeba jsem strčil ruku do té elektriky a dostal jsem prostě šok a něco se mi stalo, tak mám volat našeho hlavního zdravotníka Kiera z 18. místa, který doběhne, zachrání mě a příští rok ten zlatý míč vyhraje samozřejmě. Je to tak. Takže to nás rozbilo, já jsem to hned posílal Velkovi, jsme chcípali úplně četu, já říkám, že dlouho mě nikdo také nesundal, jakože to bylo bomba. Já úplně říkám, hej, já jsem hrozně dlouho nikdo nezandal takovejhle joke. A jako, hej, ono to podle mě teďka, jak to lidi slyší, tak to nezní tak, jak to reálně bylo, protože prostě musíš vyjít v té situaci, že jo vole, nesvítí ti tady, netečí ti teplá voda, protože to mám zase na boiler. Netopí ti, protože mám topení na elektřinu, protože topím klimatizací a nic prostě nefunguje, ani a samozřejmě internet, ani a nabíječka, nic, a týpek mi tam prostě zandá tohle a já úplně, kámo, tak ty jsi mě úplně rozbil, úplně dokonalý, ty vole. Takže tak, shoutout Moldík a takováhle je story z dnešního dne a my jsme schopní nahrávat přes dvě hodiny podcast o nejlepších hráčích, jak cípáme, jo, ne půl jedný, kámo, no, skoro jedna za chvíli. Já si myslím, že to bude na půl hodiny. Kámo, ale tak... Pak retardi, hej. To je asi preto, že je to úplně odlišné, ale že mega. Asi jo, no. Já jsem z toho zrozený, fakt. No já taky, kámo, já když jsem slyšel 19. Kimicha, tak jsem málem vystřelil z kůže. Je, jako, hele, to je podle mě highlight celého videa. Když si řekl 19. Kimicha, já co? Já prdel, ne, to tak je normální, kurva. Já mám třetího. No jasně, a já, ty, počkej, já mám top 3, ty vole. Já, kurva. 16 míst rozdíl, ty vole. No tak to je úlet. Ty vole, kámo. Toto je v prdeli. Kámo, ale já se stavím, já nevěřím, že lidi ho budou mať v prvé desiatke. Hele, nebudou. Ani Millera tam, kámo, nebudou mít. Já jsem o tom taky přesvědčený. Já jsem přesvědčený, že ne, protože... Kámo, když se podívej Fabrizio Romano. Teď prostě, jakože... Jako nic proti němu, jako jeho informace jsou výborný a je to za mě nejlepší zdroj, je to vlastně jediný člověk, který ho sleduje z fotbalu a není to fotbalista. Vlastně i z fotbalistů, protože já nesleduji ani žádný fotbalist, tím, že jejich Instagramy jsou tragický většinou. A jsou to prostě, že to řídí firmy, vůbec to nedělají ty hráči, že jo. A on je jediný z fotbalu, koho jako sleduju, pokud nepočítám tebe. Takže jako já sleduju tebe, fotbal netradičně, a pak Fabrice a Romana. Takže jako ty info prostě beru od něj a každou jeho storku hned sleduju. A s tomhle je brutální, v tomhle je nejlepší na světě, o tom žádná, ale jako jeho fotbalová knowledge, jako to, že dal, že by Kante měl vyhrát Ligu mistrů. Zlatou loptu Kante. A já jenom. Můj respekt jenom. Říkám, ale má ty informace, takže... No. Takže tak, no. Mě by zaujímalo, čo by on povedal, keby si povedal, že Rüdiger je druhý, kámo. Kámo, nevěřím tomu,
že proti tomu je možný, jakože proti tomu, protože, hele, takhle, i v tom argumentaci, protože když ti řeknu argument, v čem byl horší než Van Dijk, který všichni chtěli, aby to vyhrál, v čem byl horší, nenajdeš mi důvod. Vyhrál Ligu mistrů, od začátku roku byl absolutní hovado, absolutně brutální, jednoznačně nejlepší stoper, plus vyhrál tu Ligu mistrů. Co víc, za mě tam jako není, jakože tam je, tohle je za mě jako totálně obhájitelný. Ale samozřejmě záleží, jako takhle, těžko můžeš hodnotit, jestli tam dáš Rudigera nebo Haalanda, protože je to úplně jiná kategorie. No právě. To těžko můžeš hodnotit. Můžeš porovnávat Salaha s Haalandem, s Benzemou, s Mbappem. Tam to máš prostě, můžeš to srovnat číselně. A nebo vlivem na ten tým. Ale u toho u Rudigera nebo Kimicha je to prostě složitý a je to o pocitu. Je to o pocitu a já jsem prostě chtěl tam mít jako tyhle hráče. No. Dobre, no, takže máme asi koniec. Tak ideme už veľmi, veľmi dlho. A... Ja stávam 7 ráno, bomba, ty vole. Ja tiež som chcel skoro stať, že by som to vydal a budem to musieť ešte dosť kvalitne vypípať kvôli tebe. Budeš to vypípávať? No, tak trošku musím, no. A ja som nadával hodne, myslíš? Mám to poznačené v telefóne, tvoje tak. Časy. Že kedy, no... Mám keď to čítať? No, ďalší čas teda. A to jedeš až takhle family friendly, jo? Jo. Ale to nedávaj demonetizovaný, nebo jo? Dávam to demonetizovaný. Jakože dostávame na to žlutý dolar? No, keď nadávaš hodne, tak jo. Keď sem tam, tak nie. Fuck, jo. Jo, jasné. Aha, tak to vôbec neviem, ty vole. Začal si v 7 minúte, 28, 49, 53, 59, 1,04. Tak to sú ale veľký mezery, ale. 1,32, 1,39, 1,50, 1,58, 2,03, 2,04, 2,09, 2,10, 2,07. Ok, občas to ujede, sme ľudí, no. Tak, ako, sme jenom lidi, ne? Naštěstí nejsme plácení ze státních peněz, takže nemusíme být slušní. A keď nemáš prostě Rudigera na druhém městě, tak dostaneš vynadáno. Ale víš, máš ty vole Kimicha na 18 nebo 19. To prostě jako musíš dostat vynadáno. Jako sorry, jsem prostě trošku emotivní kluk, takže ho prostě ujede. Kamo, víš, co je největší prdel? Já jsem kamo nejvíc klidnej člověk na světě, pokud nejde o fotbal. A já když jde o fotbal, jsem největší nervák na světě, ale jako kámo, mě kdybys viděl, no tak mě si viděl na pár streamech u fotbalu. Když hráli třeba United, kámo, já jsem schopný tady úplně rozmátit celý. A pak něco řešíme, víš, hej kámo, úplně story, ne? Natáčíme tady video, točili jsme jakože ke mně na YouTube, kámo, a spadla mi kamera, ne? Víš to, věc třeba za 50 tisíc. Spadla mi a já, OK, dotočíme ten zbytek na telefon. Jakože úplně nula těch, hej, nula emocí, úplně totální profík, hej, víš, úplně ten vole, z toho, kdy krizový řešení, ty pičo, kdy tam vyjednávači FBI, kdy jedna, jestli někdo, ty vole, vybouchne bombu, kde jsou lidi, tak nejvíc klidový řešení, ty vole, nejvíc úplně v chillu, úplně spadne věc, jako naštěstí jsem zjistil, že to naštěstí nebylo za 50, bylo to za 10, že se mi rozbil v úvozovkách jenom objektiv a ne celá kamera, ale jako když ono to spadlo a celý se to roztříštil, ten objektiv byl úplně všude, že jo, úplně rozmrdaný na hovna a jako nemohl jsem v tu dobu vědět, jestli to je jenom objektiv teda nebo ne. Ale naštěstí, jako, a tak samozřejmě se je to na hovno, že jo, ještě spadne desítka, tak nemáš radost, že jo. A tak jak říkám, okay, no tak co. Ale v tu chvíli, vole, nejvíc krizový řešení a tady, kámo, Kimich na 19, já jsem schopný vyletět z kůže, že jo. Takže já, kámo, někdy fakt nechápu ani sám sebe, že jakože, a mě, kámo, vidět při FIFA, tak hej, já se divím, že na mě nikdo nepřijde ze sousedu. Jsem jako největší nervák, jakože já jsem ale suverénně kámo největší nervák při FIFA. To nikdo tak neřve. Hele, já jsem ještě jedna storka, když to půjde pryč. Hele, byli jsme na FIFA turnaji, ne? A se Sakem jsem tam byl, ne? On tam měl ten svůj tým, co tam hrajou Digi, za Digi hry to hrajou, nevím teďka přesně, jak se to jmenuje. Myslím, že to je Digi Esport nebo něco takového. No a... Nahrál tam právě ten jeden jeho kluk, ne, co je v tom týmu a vypadl ve čtvrtfinále, ne. No a tak jsme tam dávali nějaký jídlo, víš, co bylo tam jídlo zadarmo, říkám, nazdar, sakory, nějaký jídlo zadarmo, takže jsem se netřiplet. No a potom říkám, byli jsme tam dlouho, koukali jsme, že jo, tak říkám, hej, tak pojďme dát zápas. Tak jsem hrál, teďka sorry, kámo, že asi nepamatuju to jméno do píči jeho, ale hrál jsem právě s klukem od Saka. Jo, Martin se jmenuje, FC Martin.
A hrál jsem s ním, ne? A říkám, jo, dáme zápas. Kámo, a tam probíhá, ale představ si, že byl to v Mekáči a probíhá tam turnaj, ne? Úplně probíhá turnaj a emoce. A víš, u jakého stolu byly největší emoce? Jo, přesně, že tam byl stůl, kde se po nic nehrálo. A hrál jsem já s ním, jen tak, kámo. A podle mě i ty, co pracovali ve vedlejší místnosti, tak věděli, že my dva hrajeme spolu. Nebo si mysleli, že to finále je tak emotivní, že hej, co se stalo, to jsou úplně emoce v tom finále. Přitom jsem hrál jenom já, jen tak zápas, kde vůbec o nic nešlo, že jo? Takže tak a prohrál jsem v prodloužení. Úplně náhodák, hej, doteďka má z toho jsem, kámo s Mbappem, 116. minuta s Mbappem jsem dal břevno. A hráli jsme zlatý, myslím, že jsme hráli buď zlatý góla, nebo prostě už by pak nedal, že? A mi pak dal ve 120. kámo góla, těsně před penaltem. A já jsem měl úplně nervěz, myslím, že to rozbiju. Hej. Naštěstí jsem nic nerozbil a odešel jsem domů v klidu. Ale FC Martin, počkej, přijde odveta a tentokrát už odejdeš jako poražen. Takže tak. Takže potřeboval jsem říct ještě tu story, že jsem a kámo, ještě jsem mu tam úplně klepal, já jsem měl úplně šance, plus jsem dal dva góly z offsideu, že jo, a úplně, hej, úplně jsem měl nervy na něj. Kámo, si dovedeš představit, jak to tam vypadalo. Úplná anarchie. Kučino. Takže tak, nechceš říct taky nějakou story ze svého života? Asi vám to, že máš Kimicha na třetím místě. Yes, Kimich je král. Bojím za Kimicha, kluci z Bayernu, já jim to tam budu šerovat, ať tam píšou komentáře. Do skupiny. Budeš nahánět lajky, ne? Ne asi. Jak ty s tím, jak se to jmenuje, s Messim? No já si myslím, že to nebylo tak jednoznačný. A prej, no Salah jednoznačně třetí, jako toho mají všichni rádi a pak to budeš posílat hej, do toho Egypta opět, hej, dejte mi lajky, zase Salah na třetí. A ty Egypťany, yes, dobré ty brácho. Yeah. Hlavně nelajkujte toho druhého, Salah je až desátý. Ne? A ty Egypťani, hej, tak to je pěkně skurvený evropský zmrt. Tak vůbec nie. Takže tak. Loučí se s váma Práža a honí člověku Vilku, ahoj. Mějte se krásně a napište nám vaši top desítku, napište jí fakt, já jsem na to zvědavej, pa. Čau.